Jak to děláš v těch kurzech, že to teda ty lidi baví? Mě mají pocit, jak kdyby byli s kamarádem na pivu. Párkrát jsem si i prdnul třeba. Když se mi chce krknout, tak si krknu nebo tak. Nesmí tě to srát. Kde já mám jako ten problém? A, dement. Brášky, jsem připravený. Dobrý. Nemáš pivo? Kuba tomu nerozumí. Ty jsi taky starý. Ty jsi taky starý. Ty jsi starý. Ty dostaneš kurz, ty dostaneš kurz, ty dostaneš kurz. <laughs> I'll be there for you. Jestli se teď baví, český titulky a naučíš se hovno. Když nemusím, tak nenosím trenýrky a mi takhle dobře. Vždyť ti vidím varlet. Většinou to dopadá takže se stanu jejich životním koučem. Jak si můžeš být tak jako jistý? I'll by living in the village. Na vesnici není on a jestli tvrdíš mi, že jo, tak mi village. Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co lomeno easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Další díl Easycastu vám přináší nikotinové sáčky Velo. Dámy a pánové, <kly> mým dnešním hostem je, věřím, sympatický muž, já ho tolik neznám. Uh, ale je to člověk, kterého mají lidé rádi. Není to Pražák, to je jeho první výhoda. A je to přeučený ruštinář Kuba English. Máš to tady hezký. Děkujeme, Kubo. Děkuji za pozvání. Jsme Měme rádi. My jsme si s Kubou trošku lámali hlavu, jestli vám dokážeme v tomto podcastu předat nějakou přidanou hodnotu, která se týče toho, co ty děláš. A to je výuka angličtiny. A pak jsme si řekli, že na to se... Pak jsme si řekli, že ne. No. <laughs> Či jak to máš s hr hrubými slovy tady? Pípáš? Hrubý slova máme rádi, ale je dokázáno, že v algoritmu vlastně toho YouTube v těch prvních 20 minutách by si neměl moc často říkat slovo k. No, jo, protože vám tam barča musí dávat ty pípátka. Aha. Jo, ale tak zase můžeme to teda pro lidi. Uh, a I když to bude v angličtině, tak to musíš taky vypípávat. <laughs> Tvoje oblíbené sprosté slovo anglicky? Zlíbí, Mám ho nech rád, toho, fakt, ale samotný. nech toho. A když ho přeložíš do češtiny, do češtiny jak to zní, jako matko? A je to hrozně hrubý, jo. Ale e, existuje fakt, když je termín it's a term of endearment, že vlastně něco jako honey. jo. Mm -hmm, Nebo, mm -hmm. jo, manšac německy, říká pokládku můj. Tak když máš někoho rád, tak mu můžeš s tím mother. Víš, jako ty, je to tak ty, ty, hi, ty jsi... Jo, jo, a vlastně jo, to není jo. vůbec tak hrubý, jak když to přeložíš do slova. A celkově ty systémy jsou. Nejsou lineární, že to není, není tak, že si přeložíš to český slo, to anglické slovo a řekneš aha, tak to znamená tohle český a budu se k tomu chovat stejně. Víš, že jako matr... není úplně matkom. Víš, je to prostě. Matr... V, v nějakém díle zpětně jsem tady uh, popisoval svého tátu. Ne, vlastně já jsem to říkal na Evropě. a Můj táta, když uh, tě chce pochválit za nějaký dobrý joke, který se ti poved, tak uh, má ty dvě fáze. jo, Podle toho, jak moc se mu ten joke líbí, tak on, když je to jako dobrý, tak on udělá teď nevím, jestli to doceníte, jestli si tady nenasmrkám do mikrofonu, ale on udělá tohle. <skrý> <skrý> jo? první, verze, a když tě jako fakt se ocení, se ten joke to je vůl, <skrý> to je, vůl. Víš, no, to je blbec. takže, tak, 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 takže když tam dodá to zprostý slovo, tak to vlastně uh, má ten správný drive. Jak se cítíš Středně. Středně. Ty chodíš v kraťáskách ještě, jsi takový ten... Kámo, kraťáskách. Ty si pod kraťáskou, si představím takový pr... ty džínovi, ze kterých kouká prdol. A když ti vidím, varle, tak co no, to děláš? to jsou kraťasy. Jo, aha. A stejně ti je vidím. Dobrý. Dobře. Nemám, nemám spodní práno. Ty nemáš spodní práno? Ne, já chodím na ostro. Kam. A máš tu, máš tu síťku aspoň? Nemám. Ty nemáš ani já tu síťku. Vyrvu. No, já jako, Já věřím ve volnost. Jako <laughs> na všech frontách, no. Fá, já no, nevím, co dobře. to říct. A ty jsi docela vysoký, no ne, jsi, co když vedle jí, tebe, tebe stojí dítě? Když vedle tebe stojí dítě? Když vedle stojí dítě? Když na mě stojí, no, pojďme od toho pryč. <laughs> Ale prostě nenosím, okay. když nemusím, tak nenosím trenýrky, je mi takhle dobře. Hele, uh, já si zeptám, ty jsi ale vesničan, ty k tomu něco řekneš a já mezi tím pustím klimatizaci, aby se tady Tak... O... Vážení přátelé, já jsem vesničan, jak řekl Kuba, to znamená, zkoušel jsem chvíli žít v Praze a myslím, že to někoho zajímá zkoušel jsem chvíli žít v Praze a nebylo mi tady dobře z těch lidí a já mám hrozně rád, když chodím po ulici. A se tady budu povídat s tím neviditelným moderátorem. Mám rád, když jdu po ulici po naší vesničce a každýho znám, každýho pozdravím, každému se dívám do očí a s každým můžu pohodit, prohodit pár slov, vím, kde bydlí a tak. Jo. A to mě na té Praze poslouchal vlastně, co jsem říkal. Co Něco, jim... že máte jednu ulici? No, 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 a mám to tak rád prostě. No. Lidi, víš, vylezeš před barák a kolikrát se tam slezou všichni ty sousedí a kecají, mezi mm. nimi a pobíhají ty jejich děti. A to mi v té Praze chybí. No. A tak ty máš zkušenosti s Je to tak. Jsem no. vzeraj, kam to míří teďka. Jako je pravda, že ta scéna na vesnici je chaba proti ceně v Praze a jsem za to v podstatě rád. Hele, já, já na Žižkově, víš, prostě ve tři ráno potřebuješ dílo, že vždycky někoho To jsou no. jiný světy, kámo. To je prostě, má obrovský, obrovskou výhodu. Je pravda, že teda když se přesunu trochu od těch, od těch, ale je to něco podobného. Hrozně se mi líbila na Praze jedna věc, že když prostě v 11 večer máš hůli hlad, a potřebuješ pořídit to jídlo, to... tak je za pět, za pět, minut u tebe. Jo. To se mi moc líbí. Jo. To u nás na vesnici není. A navíc, jako když tam spácháš nějaký jako průser, tam u vás na té vesnici, jo, řekne se, já nevím, kdo vykrát cukrárnu, je jasný, že to kolem té první, druhý hodiny bojíš spíš ty. Akorát, že na vesnici nemáme cukrárnu. Vy nemáte ani cukrárnu. Máme cukrovar. cukrárnu ne. Ještě mi řekněte, že to nemáte šiša lounge. No, <laughs> my máme jednu, vlastně dvě hospody, poštu, větnamce. A... Nezavřeli? Mamí? Ta vaše pošta zůstala? Zůstala. Super, super. <clears throat> Dobře, to, takže... Budeme se snažit pro vás dělat přidanou hodnotu. Se povídáme na vesnici. Dobře, tak pojďme teda k tomu vlastně to co, to, co ty děláš. Je to teda ta angličtina. Mně se, mně se líbí, že, jak se říká, taková ta baťovská sleva, jo? že nestojí to 10 korun, ale stojí to 9,90. A já si myslím, že ty jsi zase průkopník v úplně jiné oblasti a to je, kdyby se na nějaký kurz mohla dát sleva 140%, tak dáš. A já myslím, že to jednou přijde že prostě sleva na Kubovi kurzy, dneska 120%, když si ho koupíte, tak vám ještě jednu pětinu doplatím zpátky. Když by to šlo, tak bych do toho šel, no. Šel do toho. Já jsem Horst Fuchs. No. no. Snažím se o to, no. Baví mě, baví mě marketing. Ale tyhle si drastický slevy už jako nedělám. Udělal jsem jednu poslední začátkem tohle roku a pak jsme se s mým marketingem dohodli, že prostě nejsme Lidl a nebudeme dělat drastický slevy, takže většinou dělám 50% na nový produkt. <laughs> Ale je to už jsme si řekli, to... drastickým slám jako dost odzvonilo, konec, šluz, 50% ale, a počkej, ale 50% v online je jako dobrý, jo. Když obchoduješ se vzduchem a dáš slovu 50% na vzduch, tak je to furt jako férový, víš, jak furt ti něco zbyde. Tam ta marže na ten náklad v podobě těch informací, které si stáhneš do počítače, tam je prostor pro... No tak já to chápu, že ten kurz už je jednou vytvořený a teď už ho můžeš jenom amortizovat tím počtem, takže teď ten náklad pro tebe je stejný. Jsi ekonom. Tak já jsem, já jsem všechno, co si budeš přát. Opravdu. Uh, ne, Teďka trošku jakoby, navážno ty hodně, uh, třeba na svém Instagramovém účtu, doporučujeme, sledujte Kubova English. Uh, za prvý je to prča a, a za druhý je to taky prča, ale chci říct, že Kuba tam dává spoustu takových vtipných typů, děláš to docela pravidelně, za to jakoby velká chvála, ale já vůbec nevím, co je obsahem toho kurzu. A ty tam občas dáš video, ve kterém je, hele, prostě tři důvody, proč si koupit, nebo nejčastější otázky, vztahující se k tomu, jestli si někdo k to, u tebe může koupit ten kurz pro ty začátečníky. Mm. Jo, jsem úplně začátečník, zvládnu to, bla, bla, bla že? A ty na to odpovídáš. Tak, <kým> jak si můžeš být tak jako jistý? To je výborný dotaz. Já bych ještě chtěl podotknout, že se mi hrozně líbilo, jak se mě zeptali, jestli je mi dobře. Já jsem řekl, že jo, jsi odešel a zapnu si klimu, že jo. Ale to jsou, to už jsi mi zapomněl říct. Teď je mi zima, no. Takže. Nás, zatěžuješ s problém? Tak Já může jsem může tady může... bračko ve chápu, že jsme úplně. Každopádně, a to jsem jenom tak chtěl říct, že mi fouká na záda, no, jestli budu nemocný, tak. Zapadím. Jo, díky za info. A... Každopádně, uh, ten kurz zvládne zrovna teďka, takhle já tady ne, ne, nesnažím teďka divákovi prodat kurz, jo. ale vytvořili jsme kurz, který je fakt od úplně jako nula nula. Znáš ten vtip, jak prostitutka říká, jako, nějak, to byla snad romská prostitutka, a říká policajtovi, pane policaj, teď já jsem začínala úplně od píky. Znáš ho? jsem začínala úplně od píky. A policajt, skutekně? <laughs> ale jo, nebo ne? A jsme tím tím No to je jedno no, tak kdo, poru, kdo pochopil ti odpíky skutekně? Už máš? Nemáš, to tam doteče. Můžete to to no, napsat v komentářích, jestli jste pochopili tenhle. Ok, ten. já se takže, takže začínáme tam úplně od odpíky. To znamená, že fakt v té první lekci se řeší, jak pozdravit, jak se představit. Mhm. Mm co, už ti dotek ten vtip, nebo co? No, tak to je jedno. <laughs> a, a je to fakt udělaný tak, aby z toho kurzu si odnes něco úplně, každý, pokud nemluvíš vůbec anglicky. A vlastně jsem to udělal revolučně, jsem si tam pozval absolutního začátečníka, se kterým, s Míšou Holánem, s mým kamarádem. to Miša je, je úplný začátečník? Miša je úplný začátečník. No teď už ne, protože absolvoval samozřejmě se mnou kurz, ale když Voda? jsme začínali, tak jako neuměl skoro vůbec nic, <kly> neuměl chváknout. A když v tom kurzu je student, který je na tom stejně jako ty, divák, který na to kouká, tak máš pocit, že v tom nejseš sám a učí se ti to díky tomu líp. Jo. Takže třeba tohle bych řekl, že je velká konkurenční výhoda tohohle právě konkrétně kurzu a můžu říct, že to tady nikdo v Česku nedělá, jsem jediný, kdo to takhle dělá a jsem za to hrozně rád a jsem na to hrdý. Já potom jim nechci, aby se nám prozradil, jaký je vlastně ten, ten klíč té výuky. Tohle to jsou třeba ty začátečníci, tak hmm. super. A já jsem si říkal, ty Vláho, mě by asi taky jako zajímalo si nějaký takovýhle kurz pořídit. Jo. Já ti dám? No, mě jde právě o jinou věc, já se občas si třeba, já jsem, no hele, lidi, co poslouchají na podcast, tak už mě trošku znají, já jsem v tomhle tom jako směšnej spíš, jo. Já si uh, koupím dvojazyčnou knížku. Já mám doma, Kubo, nekecám ti, za poslední tři roky takovej, občas mě chytne záchvat, co v nějakém knihkupectví a koupím si tam uh, nějaký, nějaký frázový slovesa, nějaký biznisový věci, uh, komunikace, a teď se prosím nakupuji tyhle ty knížky. Ani jednu z nich jsem jakoby neotevřel, takže bych ji třeba dokončil. Teďka teda nekecám tu jednu dvojazyčnou knížku o Sherlocku Holmesovi, tak to teďka dočítám, to jako dojíždím. A já se ty vole za boha nedokážu dostat. A mám naposlouchaný ty tvoje rady, a řekněme ty broňové rady, všechny tyhle ty, musí se obklopit angličtinou, dělat tohle v angličtině, koukat na seriály v angličtině. Ale prostě ono to nemá u mě ten, jak se může, ten návyk. Jo, a je to prostě pro mě frustrující. A zároveň nechce být ten trouba, který se vymlouvá na to, no to víte, a dělám podcasty a moderu a to pak musím do rády a musím se věnovat Instagramu. A to nechci, jo, protože vím, že to je výmluva, protože na cvičení ve fitku si najdu jen čas. Ale zároveň asi ani ve škole mi to ty vole nešlo. Víš, takový to samostudium, že sednu a teď to tam jako vysadím, tak nejde. Tak si říkám, jsem skeptický, víš, můžeme nějaký kurz tvůj pomoct a je tam třeba nějaký kurz, nebo je tam nějaký kurz, který jako, já nejsem začátečník, já se vlastně domluvím anglicky, ale mám tam nějaký z... jakoby gramatický návyky, který jsem nevyřešil za 20 let. A říkám, dokáže mi třeba nějaký ten z těch tvých kurzů pomoct vyřešit to něco, co prostě dělám? Hele, můžu? Ty se dotknul asi tak 68 zajímavých věcí, ke kterým bych se vyjádřil, jenomže jak mluvíš dál, tak já je postupně zapomínám a postupně mi odtejkají všechno. Jako. Ale předtím si říkal, že já sledu všechny ty vaše rady, že se musíš obklopit to angličtinu a že tohle a že tamto. A takhle si to tím tělem, jak toho je hrozně moc. Ale přitom vlastně, je, mm. to, to gro mý angličtiny je, je jenom jedna věc. Víš jaká? Mluvit? Hmm, to je důležitý, ale jedna věc důležitější. Taková meta věc. Koupit Aby, si tvůj kurz? Aby, <laughs> přesně tak, vážím, to je 50% <laughs> slova našla paní bonusy, <laughs> webinář na dva, ne, hele, nekoupit si můj kurz, musíš se tím učením, co, bavit. Bavit, kámo. A tím vlastně všechno, co jsi tady říkal, přesně jak jsi říkal, vysedět to v té škole a úplně ta, ten, tvůj, ne, ten, tvůj, neverbální já. jazyk to úplně říkal, jak je to, jak je to v křeči, vlastně, jak to není zábava, jo. A on je to všechno podprahují, člověk si to neuvědomuje. Nebo, nebo mluvíš o těch knížkách, jako frázo, kámo, knížka na frázový sloves a to zní tak, že se mi z toho chce úplně blejt, jo. Ale neříkám, že někdo nedokáže udělat, nechci hanit žádnou konkurenci. Neříkám, že někdo nedokáže udělat hezkou knížku na frázový slovesa. Ale já, kdybych si že se chci učit jazyk, tak se tím musím hlavně v první řadě bavit. A v momentě, kdy mě to bude bavit, tak já jsem, když jsem dělal, hele, mohli bychom udělat jednu věc, mohli bychom všem tvým posluchačům, na jak dlouho, na měsíc, třeba zapnout hmm. kód, že jim dáme jeden kurz zdarma. Co ty na to? Ne. Ne? Mm -mm. Nechceš, jo? Ne, my jsme to chtěli dát. Um, na nás, hero, to, ne, ne, nás to napadlo. No, jasně, nás napadlo, že pokud by si souhlasil, že bychom dali nějaký třeba plnohodnotný kurz, protože takhle, upřímně, těch lidí by mohlo být docela dost, pokud uh, prosím. Tak ho nasadíme na Hero. No a víš, jako, že třeba bychom dali dva nějaký nejlepší kurzy, co máš, kdyby si chtěl? Jasně, pojďme. A jeden z nich bude, jak se učit efektivně. To je můj starý kurz, tam mám snad ještě blondětý melír a, a o 10 kg víc. A mluvím tam vlastně o tom, že těch těch faktorů, který ovlivňují, nazval jsem to rovnící úspěchu, že máš nějaký ten úspěch a ten se skládá z mnoha faktorů. A když se budeme bavit o tom, že se chceš učit jazyk, tak tam je například, jak dlouho u toho zůstaneš, jak dobře si to zapamatuješ, jakou máš motivaci, jaký máš cíl, jaký máš talent a tak dále. Všechno to tam hraje nějakou roli. A vlastně pak jsem procházel tím kurzem a zjistil jsem, že je jediný takový subfaktor, který ovlivňuje všechny ty ostatní a to je právě to, jestli tě to baví. Když tě to baví, vydržíš u toho mnohonásobně díl, když hraješ počítač. Kolik lidí se naučilo anglicky z počítačových her a ze seriálu? Proč? Protože je to bavilo. Díky tomu, že tě to baví, tak funguje líp tvoje paměť, protože jsi v tom ponořený a v momentě, kdy ti ty věci dávají smysl díky tomu, že tě baví, tak ta hlava funguje, jak má. Víš, ve škole, když se učíš ty slovíčka a nevidíš tom smyslu, tak to, to jde jedním tam a druhým muchem ven, všichni to víme. Všichni jsme to zažili. Takže fakt se to dá podle mě zjednodušit. Hmm. Ano, ovšem se dá mluvit jako dohloubky. Ovšem všechno se dá rozebírat. Ale kámo, když tě to prostě vlastně baví, tak ty výsledky jsou o 95% lepší. Takže to je vlastně jako jedna rada číslo jedna. A já to tam vlastně i vše, ve všech těch kurzech zmiňuju, že konečně angličtina, která tě bude bavit. A na tom se to právě snažím stavit, protože je to strašně jednoduchý a navíc tě to baví. <laughs> jo, a jak jsi říkal, ty počítačové hry a tyhle věci. Co se hrál za počítačový hry v dětství? Když oh, tu... uh, oh, uh, Red Alert. Oh, to je ta strategie. No jasně. Tak to zkus říct správně anglicky, prosím. Red Alert. U, red Alert. Red alert, alert. <laughs> A tu, ne, promiň, ale ty názvy počítačových her, jak my je počešťujeme, všichni jsme to dělali, Medal of Honor. Že jo. A to je Medal of Honor? Nebo co Honor, to je? Je, Medal of Honor. <laughs> nebo Tom Raider. Jestli víš, jak se řekne správně Tom Raider, kámo. To je těžký. Tomb je velmi nepravidelné slovo. Tak to jako tom? tomb? Tomb. Bez b, bez p, bez Tum. ničeho. Tomb. Oni totiž slova, které končí mb, tak to b se tam nevyslovuje. A je to svým způsobem, jako to jde opodstatnit, nebo jako jde to vysvětlit tím, že to mb jde hrozně blbě. Totiž to b v angličtině znělý. A mělo by se vyslovat opravdu jako b. Jo. Třeba to slovo to. prsa jsou boobs. A je to a jedno prso by bylo boob. A to B tam fakt je. No jo, ale zkusit říct mb. To nejde, že jo? Mb. Takže všechny slova, které končí na mb, jako třeba bomba, budou bez B. Bomb. Ale nesnaž se tam ani naznačit to plně, jako jenom. Bomb. Jak se ho škrtnul? Bom, bom. Bomb. To byl bomb. Jo, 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 a bomb. Your, your last album was the bomb. Bom. Bylo nejvíc, jo. Nebo třeba <coughs> máme slovo jehně. Měhně. Kde je měhně? Oni snědli měhně. Lamb. Lám. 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 Super lám. lám. Co ještě máme? Asi bude víc, no. A to je jedno. Prostě mp, takže Tomb Raider. Tomb Raider je Tomb teda Tomb Raider, Rider, no. Víš, jak se řeknou ty džíny? Ty Levis? Asi Levi's. Asi? Nevím, já nechci, jak, jak vidíš. <laughs> je to tak? Je to tak a je to šílený v Čechách, to je krásný příklad. Všichni. Tak. Levis, Levis, no jasně, to jsou, to jsou levisky. Tady jeden obchod, kterým si nejsem jistý, je Tally Vail nebo Vail. je to Tally. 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 tally? tally? To nám můžete napsat do komentářů, přátelé, já Děkujeme. to nevím. Děkujeme. Tak tak ten jako, Levi's. A teď bylo hrozný, že oni měli 150 let výročí a my jsme to hráli v rádiu a teďka si v těch reklamách prostě něco a máme tam slavy na to, na to a na Levi's. A jsem si říkal, ty vole chudáci, ty lidi vůbec jako nevědí, že si můžou koupit svoje oblíbený džíny levisky, prostě, protože táta, že jo, i můj táta měl jedny sepraný levisky a jako někdy tomu neřekl. A vůbec ty značky jsou zajímavý. A jako slova, který my známe v češtině, stejně tak jako u těch her, že jo. Tak u těch značek to je taky tak, že jo? třeba Samsung se řekne úplně jinak, víš, že se řekne Samsung. Ne. Tak první je jako sam, jako jméno, jak bys řekl sama. Třeba ten v... sam. sam, jasně, jako v pánu Prstenů, že jo. A sung je úplně stejně jako odspíváno, třetí tvar od slovesa sing, sang, Sank. sang, sang. Takže to bude Samsung. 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 -sang. Sam -sang. A není ta Samsung, ale jenom nosovka Samsung. Sam to zní hodně jinak než Samsung, no. Ty krávo. No, no, Hyundai to asi nebude. A tak pozor, nejsou to názvy, které jsou. To nejsou anglo. A to si řekl dobrou věc, jasně. mít si to pokud svým stylem unikátním a oni si to říkají po svým, jo. A neznamená to, že to je správně. Samsung je někde z Ázie, že jo? Tak asi no, kdo ví, jak no. to vyslovují tam. A hlavně třeba strašná spousta lidí špatně vyslovuje Snickers. Snickers? Jsou ne, stejně. <laughs> to je Snickers. Ka kamarád mi říkal, že <coughs> jsem tady jednou vyprávil, že jeho že jeho babička, víš, jak, si, jak tak mají tendenci trošku jakoby kazit jasně, ty názvy, chtějí ti udělá radost a chtějí ti koupit tu, tvojí, ten tvůj oblíbený pamlsek, tak když kupují, pring, jak se řeknou, Pringles? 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 Mm -hmm. A tak uh, v případě jako tý Snickerské, já ti koupím tu Snickers, jo? <laughs> vlastně. to mě připomíná, <laughs> to, je, to mě připomíná, když jsme šli u nás v Poděbradech, mimochodem udějte si výlet do Poděbrad, přátelé, nejhezčí město v České republice a je to můj hůd. A šli jsme po Poděbradech. Znáš se s Malounem? No jasně, znám se s Malounem mě vždycky zdraví. Dobře, já, pane, pane English, takhle dělám vždycky. Jo, ja. se Nevadí vám, že mám čepici. Každopádně, abych to dořekl, šli jsme po kolonádě a babka s dětkem šli a tam je restaurace, která, byla, která se jmenuje Kučína. Kučína. A ten, ten dědek říkal, holá, podívej, tady je ta cucína. <laughs> A ona mu říká, prosím tě, dětku, to se čte kukína. <laughs> Dobrá, na a opravdu na kukino. Počkej, a tak to je ale zase převzatý to je z italštiny, ne? No jasně. Jo, jo, to jo. jsi frajer, jsi lingvista. Brášku, jsem připravený. Dobře. Uh, uh, no uh, a <laughs> dobře, to jsme se tady dostali k nějaký té první, že to musí bavit. No jasně. A já jsem chtěl říct, že podle mě člověk, schválně člověk, který jeden, jediný člověk, který podle mě na světě naučil nejvíc lidí anglicky. A ku podivu, není to Kuba English. Tvůj tip? člověk, který naučil nejvíc anglicky. Kámo, no to bude nějaká určitě, nějaký zpěvák nebo něco takového, ne? Jako naučil, kámo. jako jakože učitel, nebo? Přelož ne. si to, jak chceš. Jako vem člověk, který má měl takový impact, že naučil miliony lidí opravdu dobře anglicky, ne jakože... Ta, tak mi to prozraď. No, mám se zamyslet? Tak mě napověz aspoň. No mm -mm, je, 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 je to spisovatel. Pisovatel, který naučil. Já nevím, proč je to. No, je to spisovatelka, je to J.K Rowlingová, jo. Vem si, kolik lidí ta frajerka naučila anglicky jen díky tomu, že když už to byl trend, já nevím, řekněme po té první, druhý knížce, co to tady vlastně jako se přeložila první, druhá knížka, tak ty lidi to tak hltali a chtěli to. A než to, myslím, ten medek, než to jako přeložil ten pán, mm -hmm. tak byla doba, tak tak oni mm -hmm. jenom do prdele, já potřebuji udělat, jak dopad třetí, čtvrté pátý, šestý díl. Moje holka tyva, to kupovala kvantově. a to je jako jeden z největších, podle mě, angličtinářských fenoménů, který víš, jako, že sedneš k tomu, přesně říkáš, extrémně tě to baví. Jsi ponořen. Ponořený, říkáš si, co znamená tenhle slovní obrat? Kristovi Rána, Jasně, jo? jasně. A hlavně výhoda toho je, že v tom Harry Potteru se to hodně opakuje. A já totiž takhle, já jsem jakoby docela potrhet, jo. A já teďka zrovna poslouchám Harry Potter čtyřku v uh, Němčině, audioknížku, a už jsem začal i ve španělštině poslouchat Harry Potter a vlastně tím, že to opakuješ furt dokola, je to mnohem snadnější, ale já to furt miluju, já prostě miluju Harry Potter. zrovna teďka tam byla ta scéna, co jsi chtěl? Něco? Ne, to z, my z máme Takový signál, promiň. No nic, jenom, že mám rád Harryho Potra a je třeba zajímavý právě z toho hlediska překladatelského, jak spousta těch věcí byla přeložených. A teď jsem zrovna přemýšlel nad tím, že asi kdo není fanoušek všech Harryho Potra, tak toho to moc nezaujme, ale že mají dloby na tebe, vlastně ta kledba, byla jedna z mála skoro, které byly přeložené do češtiny. V angličtině je to stupefy tuším. A jinak se nic nepřekládal, že jo, Alahomora, Wingardium Leviosa, to bychom říkali křídládium, z našeho oca, vole, a nedávalo by to smysl. Ale dloby na tebe se z nějakého důvodu překládal. A já jsem dokonce i na hry ho dělal příspěvek. Nebo několik příspěvků snad i, že jsem vysvětloval ty názvy kolejí, proč byly přeložený tak, jak byly přeloženy. A je to velmi zajímavý, zamýšlel jsem někdy nad tím. Říkal jsi, že mdloby na tebe posloucháš jak v Němčině, <laughs> tak i ve španělštině. Jak se to tam řekne, by mě zajímalo třeba. Tam jsem se ještě nedostal, v prvním díle dloby na tebe nejsou vůbec zmíněný, ale oni je nepřekládají. Ty vůbec, ale spoustu třeba těch uh, jmén, kterými překládáme jako Pošuk, Moody a tak, tak třeba v Němčině to nebylo přeložený. No. Nebo třeba… Uh, a jak jako to třeba teda řeknou? Byli, On řekne Německy, Německy, Německy a Pošuk, Moody je v angličtině? No Alistair, to já se teď nespomenu. Moody… Mad-Eye, Šílený oko. Mad-Eye. Mad -Eye. Mm -hmm. Takže německy, německy, Meraj, německy, německy, já nevím, medaj. Já nevím, no, myslím, že, myslím, že tam nechali medaj, nejsem si jistý. Aha, ty jsou teda líný. Co? No, upřímně, já jsem se o tom hádal se Slovákem v hospodě. Jo, no, tak ty mají úplně jiný překlad, že jo? Počkej, ale to je ší... Pozor, pozor, já to jdu... Já to, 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 to si dám tu práci, Kubajs. Vím, že zlatonka je nějak debilně přiložená, že jo? Ohnivá strela. <laughs> to je různý. Zlatonka je ohnivá strela. Ale já bych spíš řekl, že ten český překlad je tak strašně dobrý, že ten průměrný proti tomu průměrný slovenský vypadá hrozně špatný, víš? A že jako normální překlad. Uh, klidně mezi tím zmiň uh, toho, ty, ty názvy těch kolejí. Já jediný, Dobře. co vím, že, že uh, Bradavice jako takový jsou Hogwarts hmm. a Hog, a ty jsme řešili, proč to jsou jako Bradavice. A vím, že Hog je prase. Divoký prase a Ward jsou právě ty, ty Bradavice, jejich, ty bradavice, Takže vlastně okay. v angličtině doslova se to jmenuje, ta škola se jmenuje Prasečí Bradavice. No. A, <laughs> no a ty koleje vlastně jsou hrozně pěkný, protože třeba máme slovo slither v angličtině a slither znamená se plazit jako had. Slither. Dokonce mm -hmm. byla kdysi ta hra počítačová, Slither jo, Nespomínáš si, jak si tam se plazil s tím hadem a obkroužoval si ty ostatní hady, aby si je zavřel do sebe a když se do sebe zavřel, tak oni vybouchli a ty se pak spapal. Já jsem se narodil ve městě. Dobrý, no každopádně to je teda Slytherin, tam je ten Hat, proto je tam v češtině z zel. pak tam máme třeba Havra Spar, Spar Havrana je teda Raven, Raven je Aha. vrána, myslím, a, a, a ten Claw, Raven Claw je ta její nožička, že jo. Gryffindor, Griffin je uh, lev z nebe, Nebelvír, Gryffin, ten létající lev. Okřídlený lev mm -hmm. je griffin, takže vír. No a m, to nejzajímavější je, že dle mého skromného názoru Mrzimor byl přeložený špatně. Ajajaj. Si myslím, jako na mě to tak působí, že vlastně to slovo mor má nějakou negativní konotaci v češtině, protože huff and puff je fráze. Hufflepuff je teda Mrzimor v angličtině. Hufflepuff. A když huffing and puffing, tak to může znamenat, že jako funíš, protože třeba seš i naštvaný. A to... Proto, podle mě to přeložili jako mrzý mor, že tě něco mrzí. Ale huffing and puffing se taky používá, když tvrdě makáš. A to je právě ta charakteristika. Kole, mm -hmm, že jo. jsou to dříčové. Jo, to ten, jsou ty, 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 jo. ty, prostě co makaj a nic, nic neodfláknou. Ale já se omluvám všem opravdický potr, potrhedům, protože já nejsem jako až tak do hloubky. A takže mají, každá ta kolej má nějaký charakteristické vlastnosti, jakože ty nebelvírové jsou ty odvážný, uh, pak ty Ravenclaw jsou ty opravdu chytrý a právě, že ty mrzimorové mají být ty dříčové, jenomže to vůbec mrzimor nevyjadřuje. No. Ale pokud se mílim, correct me if I'm wrong. Uh tvoje verze by byla? Moje verze, to <laughs> ne, netrouf... ne tak to řekni, proč ne? Troufám si. A kdybys mohl, kdybys musel? Nevím. Rozdrtím ti tady kolena, Ři... jinak co řekneš. Říčo mil, nevím. <laughs> že je hodně drou, no, tak vymysl něco lepšího. Hufflepuff. Mm, uh, pain and gain college. To <laughs> by v češtině. <laughs> <laughs> jo, tak to nevím. Tak našel si ty slovenský. <laughs> A jo, má to tady, uh, tak pozor. Uh, smrti jed je tě, smrtožrůd, budíš a v Němčině tot esa. Tot esa? ist Chytáč je stíhač. Aha. Střelenka je šaluna. To nedokážu říct. Mudla je muké. A střelenka je asi šaluna je v pohodě. No, tak... Asi to jsou ještě dobrý. To a ty dobrý verze. Cože? Víš, kde je střelenka? Střelenka Láskorádová. To je, to, je ta bílá buchta. Takže ona se jmenuje Luna. Luna Lovegood. Jo, v angličtině. A Luna, myslím, že ji tam nějak říká jako Luny. Takže Luny znamená šílený. Jo? Tak v je střelenka, lenka, střelenka. A v, v, ve slovenštině teda si říkala, jakže byla? Jakže byla? Uh, šaluna. Šaluna. Takže Luna a udělala z ní šalunu, jakože je postižená, že je jebnutá na hlavu. Takže to není špatný To či, je docela to asi v pohodě. Hmm. Koukám, že jsi tady připravil knížku. No počkej, poslouchej, a to je, to je taková vtipná historka. Jo. A... Vážení přátelé, zdravíme Broňu. <laughs> Kuba si mě do, pozval do podcastu a připravil se na mě Broňovou knížku. Tak teď se uvidí, jestli mě bude zkoušet z Broňových 365 anglických cool frází. Vážení přátelé, já zatím knížku nemám, takže kdo si chcete koupit knížku, můžete s klidnou duší si koupit Broňovu, podpořit mého kolegu Broňu, mám ho rád. Čau, Broňo. A... To bylo vtipný, že já, my jsme se takhle jednou namlouvali audio zprávy, ani jsme se znali. Ty jsi byl s Oldou Heilichem a on říká, no já prostě kalem jako biskupou English a, a, já jsem mu namluval zprávu zpátky a říkám mu, Oldíku, ty vole, jasný, teď ty, já toho chlapíka znám, já tě se, já třeba tři roky tě sleduju. Víš, občas asi, ani ne na Instagramu, ale přes uh, Spotify jsem chtěl být v kontaktu s tou angličtinou, jak jsem říkal, tak jsem si pouštěl všechny ty tvoje povídačky. A jak podcasty? Moc ne? Děkuju. Co dobrý. Puste ne, si. Ne, neposlouchej. Mě baví a úplně upřímně. Mě třeba baví ty typy, kde dáš 20 minut. Protože mi ty 11 minutovky mě třeba vůbec nebaví, že vypíchneš jedno téma, který tam jako kucháš. Jako Obsahujete to je super, k tomu nemám co říct, tvůj projev je zábavný, ale je to jako, víš, jako, teď si řekneme nějaký nepravidel, a já řeknu si, no tak to je úplně k hovnu, kde bych se naučil, ty vole, jak utáhnout šroub na, na formule, kdy, kdy, kdy to použiju, víš, no potřeba bych to, co mě ale baví, já třeba tvůj poket s Petrem Ludvigem, kde si tak jako občas česko-anglicky mluvíte a provádíš to tím a je to taky jako pomalý, dobře vyslovujete jako super, mám rád tu tvoji historku s tou Krysou. Jako... Jak si zabíjával v kuchyni oh, oh, tu krysu, zakamu, vole, ty Já jsem docíl do rána honil krysu po kuchyni, ty vole, s lopatou. Já jsem si vždycky krysu představoval, jako, já jsem předtím asi krysu vyložený neviděl, nebo jsem ji viděl a myslel jsem si, že to je myš. A moje máma mě v strašila, strašila, že krysy jsou nejlepší zabijáci. Jenom je ti skočí po krku, když, když ji zaženeš do kouta tak a zabije Kousne tě do té první, víš co, a předá ti syfilis. Takže jsem se jí bál na to jsem si zaopal rukavice, mundur, fakt jsem tam běhal v takovém tom vojenském potátovi, co, co měli na vojně, ne. Celý jsem se zabalil a měl jsem vidle a honil jsem jí tam a nakonec to dobře dopadlo. Krysička byla tak malá, že mi až bylo i líto. Ty si přece... Já jsem jí vyhnal. Ty jsi vyhnal. Já jsem jí řekl, běž, krysičko. Žij. Chce se někdy přijít. Žij, Roznáší, jí jinde. A... Takže to tě bavilo, moje Krisa. Jo, ne, tak to, ne, tak se mě jako baví ten, kde třeba jako 20-30 minut mluvíš a občas tam jako řekneš, tohle to je zajímavý třeba slovní spojení, mm -hmm. tak to je pro mě jako kontinuální a má to pro mě jako hodnotu, když jsem třeba v tom fitku, je to super. Ale když mi zrovna třeba řekneš, jak se vyslovou tyhle ty tři slova, které v životě asi nepoužiju. No tak dovol, to nedělám. Jako puste si moje podcasty, Kuba tomu nerozumí. Opravdu, puste si je puste a uvidíte tváně. Puste si tmáně... cast, tam se něco dozvíte. Ne, a pak napíšete Kubovi, hej, co to mele, že ty Kubovi podcasty jsou parádní. Opovažte se mi napsat jeden jediný hejt. To s tím Harry Potterem všechno je to super. Ne, jako cením to, cením to. Mám, mám rád ten tvůj entuziasmus, to nadšení, to je všechno super. Ale mě by se třeba osobně líbilo, kdyby si uh, pravidelně každý týden vydával uh, nějakých 30 minut nějakého protože paradoxně, jak ty si říkal, že tě to musí bavit. A proč mi Víš, proč mi uvízla v paměti ta krysa? Tak si docela pamatuju i nějaký ty obraty, co jsi tam jako zmiňoval. Stejně tak, jako jsem říkal, že uh, dostaneme se k aplikacím. Vím, že nejsi fanda aplikací, jako který někoho učí, ale říkal jsem, že některý z těch aplikací tam uh, učí ty lidi nějaký zajímavý frázový slovesa skrz třeba, nebo zajímavé fráze skrz uh, oblíbené seriály. Mm -hmm. Takže říkám, are you mocking me? Uhum. A proč si to fucking pamatuju? No, protože mi tam dali vystřihovánku, kde se Sheldon z Big Bang Theory Jakoby, are you mocking me? Říkal, to se jako ze mě utahuješ. Mm -hmm. jo, nebo jaký to, it doesn't, doesn't, add up. Doesn't mm -hmm. add up, nedává it to doesn't smysl. Add up, super, doesn't super, add up super, to je jako, že když sečteš dva a dva, tak by to přece mělo být čtyři. Takže add up je, že něco dohromady by mělo dávat nějaký výsledek. But it doesn't add up. It's not adding up. Ale já bych k tomu ještě dodal. Pozor na Sheldonovu angličtinu, protože přesně, běžný angličtině, já, kdyby se ze mě dělal prdel, abych nikdy neřekl, are you mocking me? Co bych řekl? něco jiného, jednoduššího. Are you making fun of me? Are you, are you kidding me? že me, já si srandu ve smyslu, myslíš to vážně, jo? ale mák je opravdu takový silný slovo, posmívat se někomu, jako až nehezky, opravdu hodně, jo? Anyway, já jsem chtěl říct, že třeba tohle, já mám na to přímo kurz seriálová English, mm -hmm. který třeba dělám, že opravdu vezmu jednu ukázku, tu tam rozebírám, pak si z toho dáme slovíčka, dáme si mm. tam překlady, dáme si tam etymologie, dáme si tam všechno. A mám takhle deset různých ukázek mm. z deseti různých seriálů. A právě třeba ta teorie Velkého třesku je tam obsažená taky, no. Takže učit se skrz seriál ale je prostě paráda, no. No a to bych teda já třeba vřele doporučil. Jedna z těch věcí, která mi třeba jako dobře funguje, za já se teda musím naučit soustředit, jo, že pro mě je občas jako těžký, jako ten mozek fakt jako jen na tu jednu věc, abych neplánoval. pro všechny. Pro všechny, věď. V dnešní době je kort. Tak třeba, já miluju uh, uh, How I Met Your Mother. To tam taky mám v tom seriálu. Jo? Mám tam scénku, kdy Barney's Perfect Week. nepamatuješ si? Když a tam jsou vlastně zase baseballové metafory hodně použitý. Jo, že se že, že napovídá povídá s tím moderátorem a on ním dělá jakoby rozhovor. Taka, on tak skvělý. A, a já právě pak tam mám i jedna, jedna z těch sekcí. V rámě, já jsem totiž na ten kurz hrozně hrdý. Jo. Mm. A jedna z těch sekcí, kromě toho, že tam jsou slovíčka, věty, etymologie, kahůt, tak je tam rozhovor s rodinným mluvčím. A vlastně jsme tam řešili, kolik sportovních idiomů v Americe mají a jak jsou běžnou, běžnou součástí toho jazyka. Že se to třeba v, češní, v českých učebnicích nebo prostě v českých školách to skoro vůbec neřeší. Ale ty lidi tak prostě mluví a používají strašně moc idiomy, obzvlášť právě ze světa sportu. Dostihy, baseball, box a všechny tyhle uh, kulturní věci odrá se odrážejí a ovlivňují zpětně ten jazyk. A to se mi právě líbí můj angličtinář, mi vlastně jsem říkal, no ale to je věc, která se jako nepoužívá, nebo není úplně gramaticky správně, a on říkal docela dobrou věc, on no říká, to je přece úplně jedno. Jakmile se to začne používat a stane se to součástí nějakého slangu, tak přece nikoho nezajímá, že to není jakoby gramaticky stoprocentně super, protože tady taky lidi nemluví podle víš, jako nějaký mluvnice. Já, Asi. jsem víš, jako hradičák, já říkám furt sami o, já taky používám takový uh, divnoslova poskládaný. Hmm. Víš? Ale učitelé angličtiny občas zapomínají na to, že nejsme v deskriptivní vědě, ale v preskriptivní vědě. Pardon, ne v preskriptivní, ale v deskriptivní. To znamená, že to nepředepisujeme, jak by to mělo být, ale popisujeme to, jak to v současnosti je. A je to úskalý, to je vlastně to asi lidský ego, zhmotněný v tom, že jako já vím, jak to je správně a jinak to nemá být a ty jsi to tady použil jinak, než my jsme se to v učebnici učili. A přitom ten jazyk je jako živá entita. To je něco, co se vyvíjí a mění a ty učebnice to a vůbec slovníky a všechno to jenom velmi chabě a matně se snaží popsat a odrazit. Moderoval jsem teďka jednu premiéru v kině a řekl mi, musíme začít prostě o 15 minut. A já říkám, dámy a pánové, omlouvám se, ale musíme začít o 15 minut déle. A normálně nekecám ti, z Davu se ze třech míst ozvalo. Později. Ne, řek si díl. Ne, déle jsem řekl. A déle je špatně. Déle Děle není špatně, podle mě. Ať si na serou s tímhle s tím lidí. Mě s tímhle s, tím s tím hrozně lidi serou. Já mm, jsem teďka na svém, já jsem na svém Instagramu teďka. <laughs> jsem na, udělal jsem příspěvek a napsal jsem na popisek a jak jsem ho dopsal, jak jsem dal publikovat a vždycky, já to mám jako dost tak na salámu, že si to po sobě moc nekontroluji. A všim jsem si, jak jsem to publikoval, že tam je chyba v mně, mně, mně. Mne. A jo, jo, Dejte mi like, dělá mě, to, dělá mě to dobře tam dole, jsem napsal, nebo něco takového. A viděl jsem tam tu chybu, a místo toho, abych to opravil, jsem tam napsal po to, že, že bych jenom rád upozornil, že právě vyšla studie věců z Harvardu, kteří přišli na to, že 98% lidí, kteří opravují ostatní na chyby v mě, mě, jsou píči. Já jsem to tam takhle napsal. A shodou okolností onen později mě tam do komentářů napsala nějaká paní, která učí češtinu. Kuba, já bych jenom chtěl ufilsený, se to A Až... Až... to bylo ale to napsala, A napsala, to sluček, Sliček, hezký, ale evidentně je to člověk, který se, tím, uh, který se tím zabývá. Ale je jako opravování nevyžádaný, opravování chyb, je něco, co mě strašně rozčiluje. Já učím, lidi mě sledujou, tak jim k tomu dávám feedback. Ale jít někomu cizímu na profil a vypisovat mu, kde udělal chybu, to je... Já vím, že to ty lidi i jakoby aspoň sami sobě tvrdějí, že to myslejí dobře. Ale reálně, čemu tím dělají dobře? Svýmu, svýmu ego, nebo svýmu dobrému pocitu, že něco vědí a on to neví. Jo? Hele, je krásná, uh, krásná definice, jak se říká, že duše svět spojuje a ego svět rozděluje. Kdykoliv z tebe smrdí ego, to, to každý z nás pozná, je to, jako, je to práce, jako, ale přesně, uh, ty jsi to zmiňoval, my jsme publikovali uh, poslední podcast, teďka nevím, jestli s Benem, jo? a měli jsme tam nějaký překlep, a myslím si, že to taky, baru, nevíš, co to bylo, Nebo to mě, mě? Ne, to bylo bizardní. Bizar. No ale tak bizarní. Bizar, bizar, bizar. je vošklivý. to tam musím říct, bizardní zde, to je vošklivý slovo, jestli to někdo napsal zdr. To mě třeba jako, to musím říct, že se mi nelíbí, ale jako udržím to v sobě, nebo třeba ale spontánní, spontánní sly. Slyšel jsi o té studii, tě, sl. studii těch, těch z vědců Harvardu. z toho Harvardu? Slyšel, no. Právě, ale já to v sobě udržím. To v sobě udržím, ale, <laughs> ale, ale když to vidím, tak si říkám, a, dement. No a ne, ale hned, hnedka, jak hned toho, lidi můžou vidím. si kopnout, tak Rádím. hnedka jenom... No a myslím, že možná místo toho moderování byste si mohl zopaknout základní Přesně, zesný, přesný, přesný. Ale víš, co je nejhorší? Že lidi to používají jako náboj do brokovnice v rámci debaty. A to mě rozčuje. Tak se o něčem bavíme. Já teda chyby skoro nedělám. Dělám chyby ve velkých písmenech a pak v něm mě, když se jako nad tím nezamyslím. A třeba v já chybu neudělám. To já hned vidím, že mám načteno. Ale chci říct, že se o něčem bavíme a ten člověk. Přesně. Hmm, radši byste se měl vrátit do sedmé třídy, nezvládáte učivo základních škol a místo toho, aby se jako věnoval tomu, no mně to přijde, kamo, tohle, tohle napíše jenom fakt piča, ale jako, ale dobrý, dějte si, jak říká Oldík, každý jak chce. Každý jak chce, no, tak, ty vole, třeba ale jako proč? Tak když ti to vadí a potřebuješ mít toho dokonalýho týpka tam, tak si jdi ty vole prostě někam ty vole na akademii věd, vole s těma lidma povídat, číst si to, jako víš. A ještě bych vám dal jedno doporučení, přátelé, pokud vás někdo sere a chcete mu napsat ošklivý komentář, já říkám rád, s radostí. If you don't have anything nice to say, don't say anything at all. Mm -hmm. Když nemáš co hezkýho říct, tak neříkej nic. Každopádně, já někdy, taky se mi to stane, třeba když jsem na nějaký hejtíček, tak rozepíšu odpověď, podívám se na tu svou rozepsanou odpověď, pak jí smažu. A yeah. od toho pryč. No. Nemyslím ten jeho komentář, ale tu svojí. A mm. vlastně já si to ze sebe vyventuluju, dostanu to ze sebe ven. A já jsem teď objevil, že existuje funkce, která je úplně neuvěřitelná. Skrýt komentář. Protože já jsem hrozně dlouho bojoval s tím, že jsem nechtěl mazat komentáře, že mě to přišlo takový, že tomu jako tím dávám sílu, nebo že tím, že ten komentář mažu, tak mu jako dávám validitu. Jo? Že, nezvládl nebo, že jako nechci, aby to lidi viděli, protože se za to stydím, nebo bojím, že to je pravda. A že jsem je nikdy nemazal. A teď včera jsem snad poprvé v životě skryl komentář. Co ti byl tak nádherný pocit? Někdo tam psal, že si o mě myslel, nebo že právě, právě si uvědomil, Myslel jsem si o tobě, že máš kus mozku, ale nemáš, nebo něco takového, že prostě jsem debil. Mě to jako mrzelo v tu chvíli, ublížilo mi to a čuknu jsem na to skrýt. Oh, Nikdo to nevidí. Protože to je to smutné na těch komentářích, že vlastně je to nějaká vykřičená sračka, nějaká blitka, a ona vysí v tom éteru a vidí ji reálně, kámo. Já když vydám příspěvek, tak to za večer vidí 100 000 lidí. A ten komentář, každý třetí si. Proč se podle mě komentáře? Nevím, možná. no. no, no takže, no. Jako, aby 30 tisíc lidí jako slyšelo, jak nějaký blbeček volá, že jsem blbeček, tak prostě hmm. skryješ komentář. Ale ono se to taky přeceňuje. Když se podíváš potom na ten YouTube, máš tam 100 tisíc views, máš tam, já nevím, třeba tisíce těch palečků, jakože se to někomu líbí, a pak tam máš prostě 100 komentářů, a z toho je, já nevím, třeba 15 nějakých prostě trešů. Tak, jako, co to je v té statistice toho celku? Za prvý, je dokázaný, když se podíváš třeba na volby, 50% republiky se neschodne na tom, koho chtějí volit, protože každý má ten jiný názor. Jo. A kam tím Takže míříš to no, mířím tím tam, že to, to procento lidí, který třeba s tím kontentem jako nesoucítěj, jako anebo se jim nelíbí tvůj projev, a to je naprosto fér, tak je třeba 2%. Uhum. Že ani to není těch 50%, že vlastně víš, že my tady hrozně maximalizujeme, no ty, hodně lidí, víš, jak někdo řekne, třeba máma ti řekne, no ale Kubo, ten, ten poslední podcast se moc lidem nelíbilo, co? A já, proč ne? Protože ti tam napsalo 20 lidí, že se zeptal asertivně hosta na něco, Dobrý, tak je to 20, ale 2000 lajků Já si je, myslím, víš, že tvoje si... otázka, kterou jsem zahlíd, protože jsem nemohl si nepustit nebo nerozkliknout, zajímalo mě, jakým způsobem budeš komunikovat s Tadášem Kuběnkou. Tak jsem si tam rozklik a zase hnedka. Já třeba si ty komentáře čtu vždycky, abych si vytvořil obrázek. Nejlajkovanější komentář, že jsi neměl zeptat na to, jestli Tadášová uh, kamarádka, um, či, či, tá, jak se jmenuje? Sugar Dany. Omlouvám se, Sugar Dany. Nechci předstírat, že nevím, jak se jmenuje, samozřejmě, oh. že to vím. Jo. Uh, Masi... Jestli by měla zhubnout. A za mě... jako. Mně to přišlo jako naprosto validní nebo jako do diskuze, víš, jako v pohodě, on, evidentně on na to nechtěl odpovědět, poradil si s tím, jak pán, musím říct, že úplně jako do pohody, jste si to normálně řekli, ale třeba jako, že tohle bude nejlajkovanější komentář, že vlastně to je to, co si z toho ty lidi chtějí odnést, jo. Hmm. Kolikrát, že ty lidi se zasoustředí přesně na něco, co se mi nelíbilo, se zasoustředím. A těch 100 minut toho podcastu naprosto ziskredituju tím jedním momentem, který se mi z nějakého důvodu nelíbil. A to je to, co dám za feedback vlastně je to hrozně nevděčný, ale na druhou stranu, takhle ta lidská hlava prostě funguje. A stejně tak, jako já pak dostanu 100 pozitivních komentářů a jeden negativních, tak těch 100 prolídnu vjum, a ten jeden v hlavě, pak si čistím zuby, ty vole, on napsal, že to, že jsem měl křitovku, že právě kokot. A, a, nemůžu se toho pustit, protože nám evolučně pomáhlo přežít. Vždycky se soustředit na to, co ví, souvisí s tou hrozbou, než co souvisí s tím poplácáním po rameni. To mi přežít nepomůže, hmm. víš? Mě pomůže přežít, když vnímám hrozbu. A je to něco, co si musí, obzvlášť jako online tvůrce, si, tím, si to musí hodně kultivovat, aby se na tom nezaseknul. No, já nevím, jak to máš ty, jestli se s tím úplně v klidu, jako fakt se tě to nedotýká. Já jsem dřív, jako dřív se mě to jako dotýkalo, a já jsem takové, že se jako koušnu, že se jako rozdechám, tak cítím, že to mám na těch plicích. dřív jsem tak jako měl, že jsem měl na těch plicích dlouho, pak jsem se jako. Takový... Tak je ti 35 na druhou stranu. Ty vole, tak to už ne, je pak v prdeli, ne, když člověk, který je jako, z... máš děti? Ne. Ne, tak jako, a máš manželku? Ne. <tíž> mám, ucho. třeba já mám děti a manželku, a tím přátelé. Žeskou manželku mimochodem. Veď? A, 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 a chtěl jsem říct, znáte moji ženu? Znáš? <tíž> jsem, jo, jo, koukal jsem, koukal jsem. Píš, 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 filmu, to je jedno. Anyway, chtěl jsem říct, co jsem chtěl říct, že, že je hrozně smutný, když potom tomu člověku je 40, má svůj vlastní život. A právě včera se mi to stalo, mě teda není 40, mě je 29 a mám dítě. A šel jsem mu uspávat. Kubíčka. A mezi tím jsem udělal níko a nějak jsem projížděl ten čerstvě nahraný příspěvek a vidím tam ten komentář a chvíli mi jako hučí v té hlavě a pak odcházím k tomu synovi a, a, a ukládám ho ke spaní a stále mi hučí v hlavě ten komentář. A úplně jsem si řek, a úplně jsem si řekl, tohle nejde, tohle nemůžeš Kubo myslet vážně. Přece musíš být schopný ovlivnit tu, tu pozornost, kam ji vkládáš a uvědomovat hmm. si, co je důležitý Ale v momentě, kdy s tím nepracuješ, jako když se nesnažíš, no, nesnažíš se na tom pracovat, tak, je, tak tě to mě schvátí tyhle komentáře. Speciálně u toho Kuběnky, ale tam uh, taková ta pasáž. Kdy... A máš to dobrý pocit z toho podcastu? Máš to výborný pocit. Mně se jako upřímně, teď jako trošku on je to salámista, on to má úplně uprdele. Já jsem ho jako teďka jako potkal, dělali jsme znova spolu nějaký rozhovor a on říká, já jsem s tím úplně v klidu a že to je taková ta jeho komunita, která ho má ráda, jak se ho jako stává, háje. Jo? Jo? Ale přitom tam byla jedna z otázek, která byla pro mě úplně legitimní. To bylo, vidíš tam 19 letého kluka, který ho následuje celá řada prostě z té mladé generace a on mi tady prostě přizná, já mám tuhle tu plastickou operaci, tady mám výplně, mám předělaný nos, mám pých tady mám se sekanou bradu, já nevím. A teď mi řekl, v podstatě, aj mu 19 let, tak mi řekl o čtyřech operacích, který má za sebou. Hmm. A tak jsem to chtěl zkusit, abych mu dal trošku to zrcadlo, jestli si nemyslí, že když takhle je za vzor těm hmm. mladým lidem, a mě to mi mě přijde jako děsivý. Jakože vidím dneska krásný mladý 20 letý holky, který mají napíchaný držky ty vole, prostě ty nosy, prodloužený vlasy. Já neříkám, já se mám rád každý má něco jo. Hmm. A nemusí se líbit, ale přeci jenom ta taková ta zpětná vazba, nebo to položení toho dotazu, jestli mu to jako nepřijde jako moc těch operací v takhle mladém věku, jo, se ve 30. probudíš, zjistíš, že máš ty vole tady nevím, im, implantáty já no. nevím, prostě buchvíc, co, co Uřezaný nos. On se k tomu postavil, fajn. No, on řekl, hele, křivý nos bych měl ve 30. to jako naprosto beru. A on říká, mně se to takhle líbí a, a budíš. Hmm. Ale nejde o to, kdo má pravdu, ale jde o to, že prostě ty lidi tam jenom, jak se, ten, ten moderátor je jak neprofesionální, jak se vůbec může něco takového zeptat. Hmm. A, a pak. Už je ta druhá věc, kde mám chuť říct jenom, ty vole, to je můj podcast. Ne, Jestli ne. tady budu chtít prostě s Kubou English, který skvěle učí angličtinu, se bavit tyjo prostě vo red o, o Red, red Alert. Red alert. <laughs> Celou dobu, tak to tak prostě bude, jo, protože jo, jo. jakoby můžu a protože mě takhle baví, že A co je ta poenta, to, by mělo být, a to potom toužím je, aby si ten tvůj obsah našli lidi, který tě mají opravdu rádi. Já si myslím, že speciálně v tvém případě to tak musí být. Mm -hmm. Protože jsi takový uh, extraordinární v tom, jak to děláš, dáš to, toto. To, a věřím, že někomu to bude moc přijít. Pane Bože, ten učitel je třeba nevím, afektovaný. Moc je to energický. normální magnet, je to normální magnet. Ty prostě na sebe přitahuješ to, co máš přitáhnout, a čím víc jsi polarizovaný, čím víc je extrémnější a silnější tvoje síla magnetická, tak tím víc přitahuješ ty svoje, ale zároveň logicky odpuzuješ ty ne tvoje. A je to úplně normální a je to úplně přirozený. Já jsem jenom chtěl říct tomu online tvůrcovství a vůbec těm komentářům těch lidí, který, kterým se něco nelíbí, ať už je to cokoliv. Já jsem si to tuhle představoval, protože já jsem fakt strávil nějaký čas tím, že jsem nad tím musel dumat, protože jsem takový dumavý typ, i když nevypadám. Představ si, že jsi na zahradě, máš otevřený vrata jako veřejný profil, no, máš otevřený dveře do zahrady a někdo prochází kolem a řekne ty jsi úplně kokot a stojí před tvýma vratama cizí člověk, ne? Ty třeba něco děláš, něco produkuješ, třeba maluješ, jo? Jsi tvůrce, který maluje, maluješ se na zahradě a hej, to je úplně nahovno, podívej se na toho. A ten člověk, ale tím, že je to online komentář, tak je to, jak kdyby se zastavil, před těma tvýma vratama. A každý, kdo půjde kolem, tak, tak to řekne znova. <laughs> On to má úplně na hovno. Myslíte si to taky? Jo, jo. A teď, a teď ty lidi chodí kolem, čtou ty komentáře a všichni slyší toho debílka, který stojí před mýma vratama do mojí zahrady, kde já si něco dělám. A, a kličí, že to je na hovno. Víš, jakože ta hlava na to není vybavená, aby tohle byla schopná zvládnout. Takže já bych řekl každému tvůrcovi nebo každému člověku, který třeba has to deal with some hate, Dělejte si to, jako jestli potřebujete mazat komentáře, tak je klidně mažte. Já jsem je doteď nikdy nemazal ani neskrýval, ale asi začnu. Protože vlastně, když jsem nad tím přemýšlel, tím hmm. analogicky, když by ten člověk, protože já třeba nemám vůbec problém s konfliktem v reálném světě. A kdykoliv někdo se mnou má problém v reálném světě, tak já se jenom na něj podívám, prohlídnu si ho, usměju se a tak jo. A jsem úplně v klidu. Jenomže tím, že ty ten komentář čteš svým vlastním hlasem, tak mu přisuzuješ důležitost, jak kdybys to čet ty sám. A kdybys viděl toho člověka, který ti to říká, třeba by ti to nahrál ve videu, tak má ten blbeček tady mi něco říká. A jsi úplně nad věcí. Ale to, že to čteš svým vlastním hlasem, tomu dává důležitost. A druhá věc je ta, že to tam vysí nekonečně dlouho, jak kdyby ten člověk stál před těma tvýma bratama a fakt každý to vykřikoval, kdo prochází k eh, podívej, jak je to hnusný. Jo? Takže srád na to, kámo. Srád na to. Chtěl jsem, se k tomu, ne, chtěl jsem se vrátit, k tomu, ne, chtěl se vrátit k, tomu, kurzu, protože ty jsi říkal, musí tě to bavit. Yes. A jak to děláš v těch kurzech? Že to teda ty lidi baví. To je něco tak všeobjímajícího, hodně, co se líbí mně i tobě hodně a často, báře. Hodně často, kam jsem dřepoval včera, mě bylo jenom Hodně často mě lidi píšou, že mají pocit, jak kdyby byli s kamarádem na pivu. A ono je to vlastně tak tak se to snažím dělat, aniž bych nad tím přemýšlel. Takže už jenom to, že se s tebou bavím jako s kamarádem, už jenom to, že jdu tam, kam by jiný učitel nešel z nějakého důvodu, protože chce být třeba profesionální. To znamená, že mě mám holuba, tak se poškrábu v nose, a to, nebo si třeba i nějak jsem si i prdnu třeba jo, v podcastech nebo tak, a to už, to už nedělám teda. Ale když se mi chce krknout, tak si krknu nebo tak. A už jenom tohle tomu dá punc jako neotřelosti. A už jenom díky tomu, že máš pocit, že se bavíš s kámošem, tak už jsi v tom víc zainteresovaný a víc jsi v tom ponořený. Jo? Ale já jsem vlastně zapomněl, jak zněla tvoje otázka. No, tak... jako v čem je to zábavný? V čem je to zábavný? Ty říkáš, že to je jako zábavný. tak já to jsem baví. hlavně hrozně vtipný, jestli si nevšim. Já jsem mm. jako humorný. Ne? to, tak já přidám, no. já přitlačím, protože tlačený humor je nejlepší humor. Že? Na sílu to nejlepší to funguje. <laughs> takže snažím se dělat zábavu, když mě napadne písnička, tak ji zaspívám. Třeba jo, že tě učím nějakou frázi, učím budoucí čas a začnu. I'll be there for you. A zaspívám ne, si tam, mám tam, ukulele, ne, ne, ne. mám tam, ukulele, takže vždycky něco hraju. A co mě napadne, co na srdci to Jazyku. Myslím, že hodně lidí baví ta spontánnost a že tam není ten filtr. Jak říká Tyler Darden, beat real je vzácný. Tak myslím, že právě lidi oceňují to, že to je real. Jo. Hele, musíš si ten kurz pustit, aby mm -hmm. věděl, v čem je zábavný. Dobře, tak. tak já bych chtěl od tebe nějaký praktický rady. Ta, ta, hlavní rada, kterou tady budeš říkat ještě hodněkrát, je kupte si kubu v kurz. <laughs> ne, hlavně <laughs> je, musí tě to bavit. Hledej spíš, kanály. Teďka, jde o to, že já jsem se snažím si hledat ty cesty, takže jako třeba jsem chtěl, jo už vím, jsme, mě hrozně utíká od těch témat, ale... A nevadí? Že, as, na, mě je to nevadí, posluchačům určitě, ale budeme budem, budem skrývat komentáře. Baru, baru přijde ti, že jsme hodně utíkali. Baví tě to? – No tak, co, co řešíme. Tak – Takže si pouštím uh, to hymim. Ty jsi říkal, uhum. že máš ten seriálový kurz uhum. před 20 minutami. <laughs> a, a Takže já jsem si to dal v češtině, já totiž miluju český dubbing, to je můj problém trochu. – To pěkný. – no. A pak uh, jsem si to dal v angličtině s českými titulkama. Uhum. A teďka to jedeme jako už po třetí celou tu sérii uh, v angličtině s anglickými titulkama. Okay. – A je to jako boží. Je to boží. Protože... To nejde, začíná mi to zapadat do sebe, jak to znám i v té češtině. Tak, mm -hmm. tak tolik jako se, víš, jako, že za normálních okolností uh, nemám tak dobrou angličtinu, že bych to musel jako stopnout a říct. Ale máš, když jsme mi říkal do telefonu, že máš? No, a tak taky ne, holkám ne má. říkám, že mám 20-20 centáků. 20, <laughs> Což a mám? To je jenom 21 a půl. Každopádně, to, co jsi právě řekl, že si pouštíš něco, co už znáš, Podívej se na mě s tím Harry Potterem, že ho jedu prostě na na potřetí v třetím jazyce. To je skvělá věc, protože se chytáš a nemáš potřebu přemýšlet ty vole, o co tady vlastně jde, protože ty moc dobře víš, o co jde a můžeš se krásně zasoustředit na ten jazyk jako takovej. A ono totiž je koukání na seriály a pak je koukání na seriály. Pokud prostě vlastně vemeš pivo a bramburky a něčemu nerozumíš, no nějak jsem to, nějak. jak říkají, to, to, si domyslím, to pochopím z kontextu. A, a, pak, když toho člověka zastavíš, nebo zastavíš ten seriál, a zeptáš se ho, tak vůbec neví. A ta hlava má tendenci, nebo vůbec mozek má tendenci si jako ty věci nejen domýšlet, ale i, že ti ten mozek řekne, že jsi to domyslel, ale reálně. Nevíš, Jo. takže jedna věc je koukat se na seriál s bramburkama, a druhá věc je vzít si třeba sešit a takhle jsem se třeba učil já v 15 letech že jsem začínal na přátelích když jsem byl 15 tak jsem se rozhodl že to posunu o level vejš a měl jsem sešit a vypisoval jsem si vždycky to slovíčko, který padlo, a pak tu větu, ve které to bylo. To je zásadní, přátelé, informace, když se chcete učit ze seriálů. Nemusíte si vypisovat všechno. Pojďte si dát cíl z jednoho dílu 10 slovíček za těch 20 minut. 10 slovíček to znamená jednou za dvě minuty se ti něco zalíbí a řekneš si, hmm, tomu nerozumím, podívám se, co to znamená. Nebo takhle, ideálně znáš nástroj uh, Language Reactor, ne, ne, ne. Výborný nástroj. Ty jsi chtěl typy, příteli, no, no, no. tady máš typ. Tohle bychom mohli klipnout i do TikToku, protože Language Reactor, skvělý nástroj, který posloucháš mě nebo Poslou... kutáš, no? Píšu to. Jo, do, do, dobrý, tak já ti ho pak řeknu. Stáhneš si rozšíření chromu, který se jmenuje Language Reactor. A pak v momentě, kdy tenhle, ten, tohle rozšíření, na plugin máš, tadyž když otevřeš Netflix, tak tam máš dvoje titulky pod sebou. A to je absolutní parádička. Ty se budeš primárně soustředit na ty vrchní, anglický, Protože koukat na seriál pouze s českými titulky je píčovina jak ochrnutý plavčík. Proč? Protože tvoje hlava neumí jet ve dvou jazycích zároveň, Neseš simultánní blekota, Seš prostě jedeš buď v češtině nebo v angličtině. Spousta lidí mi říká, jo, já čtu ty české titulky a to nějak vnímám. Hovno vnímáš, nevnímáš nic, teď si to s anglickým má a v momentě, kdy něčemu nerozumíš, bum, mezerník, teda my, co ještě koukáme na počítači, tak máš mezerník a to, čemu nerozumíš, na to se podíváš, zamyslíš se nad tím, pokud seš tak si něco dohledáš a pak si to na Píšeš. A takhle, když to uděláš desetkrát za ten díl, tak ano, sice ti to z 20 minut trvá 30 a už to není na ty brambůrky a na pivo, ale reálně ti v té hlavě něco zůstane. Mm -hmm. jo, takže ono taky talent, když budeme k sobě upřímní, tak talent a paměť v tom hraje nějakou roli. A někomu stačí se na ty seriály jen tak koukat s anglickýma titulkama, ale někomu to prostě nestačí. A já bych všem doporučoval, stáhněte si Langua Reactor. V, v, telefonu to není, musíš v kompu. Jo, ne, rozumím, já no. jsem ti chtěl vlastně ukázat jenom to, co, to, co mám. Já mám Ukaž. takovou, já mám angličtinu aktuální, já to spíš jako jedu tak, že mám nástroj, já jdu fakt poznámky hodně, takže jdu? vlastně, ale jo, vlastně mrkni se. Vlastně, mr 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 se. Mrk. Hands down, super. Refill. Hezký. Víš, já píšu takový slovíčka, který často slýchávám. Občas, když jdu třeba Joe'a Rogena a říkám si, ty vole, mi, tak tam mám takový, říkám, tohle to jsou hodně používaný slova, který já si nejsem schopen zapamatovat. Akorát, že tam máš občas slova, které neexistují. Třeba caucesnes? Cautiousness, uh, já nevím, jak se to píše. Jo, cauti", jo, to je myslím. A. Uh... Cautiousness, jako opatrnost? Jo, jo, jo. A mě to občas mi to chybí právě pro ten kontext, takže já prostě mám rád podcasty Joe'a Rogena a ty si říkám si, ty vole, co to, a to, tak prostě... Concern se píše bez E na konci, co je concern? I have some concerns about him. I'm a little bit, honestly, I'm a little bit concerned. Zmatený. Ne, to je to, Have you seen him? He's, lost, he's lost like 30 kilos. I think he's on meth. I'm a little bit concerned. Dělám si o něj trošku. Ne, confused, zmatený, většinou sorry, concerned. Uh... Obavy? No, mít, mít, jako starosti, mít obavy, starosti. Jo, že jsi znepokojený z něčeho. Ale concern může být i mm, jako vůbec něco, co máš jako na mysli. Jo. Do you have uh -huh. some concerns? Jo, něco, co tě prostě trápí v hlavě. No. To je hezký slovo. Pěkný, pí, pěkný si píšeš slovíčka, to je super. A co s tím pak? No, no a tohle já vlastně, no a to ti ukážu. ukážu. Jak se si to dáš do Anky? Mám, An mám Anky, An no. Sub, tak to je teda další typ na aplikace. Not a big fan. chceš velký. velký fanda? Jsem velký fanda. Víš proč? Já totiž nemám. A ty si platíš promiň, Ty si platíš tu placenou verzi aplikace Anky, Anki k i -E, e, pro ty vás, e. který poslouchají. Zaplatil jsem si to za to šestistovku nějak? Jo, já myslím totiž, že tam ta spousta lidí nechce platit za výukové aplikace z nějakého důvodu. A ptají se mě, Kubo, jaké je nejlepší aplikace na výuku angličtiny zdarma? A zároveň si platí Disney, HBO, YouTube, Spotify, vole, <laughs> jasne, a nechtějí jasne. si zaplatit jednu, de... Proč prosím vás, přátelé, zaplaťte si, když už se chcete učit s apkama, zaplaťte si prémium, kromě Duolinga, kde je to prémium, teda úplně k hovnu. Jo? Ale myslím, že Anki je aplikace, která je mnohem lepší v prémiu. Někde jsem to četl, protože se mě na ní lidi Já častopají. nevím, jestli tohle to je prémium. Mě, mě, to doporučil vlastně můj, můj angličtinář hmm. a já to mám rozdělení na nějaký jakoby, slovíč. A pro mě to je takhle jako jednoduchý, Takhle hmm. mě to jako baví. Možná bych tomu mohl nějaký obrázek, abych to ještě propojil, víš, jakože. Jednoznačně, kámo, jednoznačně. A proto já doporučuji lidem. Já teda věřím, když už tuhle metodu kartiček, tak pomocí takzvaného lightner boxu. Říká ti něco lightner box? To je krabička, na který máš klívečky, levely a přesně jedeš ten space repetition system. Největší problém v učení se čehokoliv je kromě toho, že tě to nebaví a tak dále, je zapomínání. To znamená, ty tam něco naleješ a druhý den to tam není. Ano, není to tam třeba proto, že ti to dostatečně nebavilo, nebo si v tom neviděl smysl a tak dále, ale i proto, že hlava prostě zapomíná. A proto máme tyhle Space Repetition Systems, kdy právě třeba v tom Lightnerboxu máš chlívečky, aka levely slovíček, ty se naučíš nový slovíčko, dáš ho do, do prvního levelu. Druhý den si ho zopakuješ. To, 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 to... to, je jako, to je prostě ta, taková krabička, ta je představ tak krabice. Si to je krabice. foch, který si vyrobíš prostě z papíru. Třeba, to je nic z digitálního. No, ona může být, to, to, je v podstatě ta Anky aplikace. Jo. Jo? Ona ti vrací ty slovíčka v momentě, kdyby si je nejspíš zhruba tak měl zapoměn, zapomenout a připomínat je. Takže ty si uděláš ten první level, já to jenom zkusím nějak popsat, aby to lidi pochopili. Druhý den jdeš a vidíš slovíčko, a z druhé strany zjistíš, že si ho pamatoval a dáváš to do druhého levelu. Druhý level se ti připomene za dva dny, třetí level za pět dní, čtvrtý level za týden nebo za dva týdny a tak dále. A pak na, v tom sedmém levelu už to máš tí dlouhodobý paměti. Jo, tady... Ale, promiň, jenom chci k tomu doříct, proč je to důležitý. Je strašně nahovno, nebo strašně nahovno. Je skvělý, že něco děláš, ale když napíšeš anglický slovo, český slovo, tak je to úplně k prdu. Co doporučuju já, je dát anglické slovo, a z druhé strany napsat anglickou větu a obrázek toho slova, který ti vyvolá to slovíčko, protože ten vizuál, kámo, teď my jsme v opice, my nejsme, my nejsme prostě tady evolučně vybavený na to, aby naše paměť nejlíp fungovala na písmenka, nebo na, na kliky, háky, na displej. Takže vizuál, když můžeš, tak ho tam zařaď prostě. No a myslím, že v Anky zrovna i kartičky se slovíčkama jdou Jo, zajebat. jde to, jde to myslím, s obrázkem teda přidat. Já fakt nejsem aplikovat, aplikační typ, jo. já aplikace příliš nedoporučuju, myslím si, že by to měl být doplňkový nástroj, který max třeba 10-15% tvý výuky. U té Anky to mám rád, v obrázek mi tam do jistý míry jakoby chybí, abych, prostě, jak se říká, prostě dobrý je to, je to vidět, je to slyšet uhum. a prostě u mě to třeba jakoby napsat. Čím víc smyslu zapojíš, tím lepší. No, ale co mi prostě sere u těch aplikací, jako mě to furt nutí, vole, přepisovat. A já to vždycky, jako třeba mi tam vypadne to něco. A te... Rozumím, to sere. A to už jsem si vytvořil v hlavě ten blok. A to, že já mám, hele, já pochopitelně mám tu aplikaci Eva a mám ještě 10 minut English. Mm -hmm. jo? A kdykoliv se, tak tam, ta hlava mi nabídne, řekne ty vole, to no zase se Protože si vytváříš ta... friction. Eliminate friction. To je strašně důležitý v jakýmkoliv skillu, kterém, v jakýkoliv činnosti, která je taková ta seberozvojová a těžká. To znamená, když chceš jít ráno běhat, připrav si boty večer pod postel. Jo? A když chceš se učit slovíčka, dělej to tak, aby tam nebyla ta, jak se řekne friction, Tření, nebo ta, ten odpor nějakej něčeho. A to v momentě, kdy to tam je, já jsem v, právě v tom kurzu, v jednom z mých skvělých kurzů, vážení přátelé, jsem říkal, nesmí tě to srát. Jakmile tě to začne srát, tak to je začátek konce a nevydržíš u toho. Hmm. Nemá smysl hmm. se učit jazyk tou formou, že tě to srá. A co tě začne srát, dávej pryč. Dobře, dobře Tak to udělám. A pak mám teda ještě DeepL, ten normálně překladač jo. jako Google překladač a tam si prostě napíšu, co jsem teďka napsal, jako nějaký slovíčka hmm. a tam si je můžeš i uložit. Jo? Takže jsem tam měl, já nevím, Elo jakože povolit, tak jsem si dál prostě toto a takhle si tam jakoby sbírám, sbírám ty slovíčka a mám tam prostě jako pořádnou, pořádnou řádku takových takový loží. Takže Počkej, tohle... Myslíš, že bychom mohli procvičit teda to slovo alolo o tv? Ne v pohodě, to je v pořádku, ale jenom tak, ať to má nějakou praktickou hodnotu, protože já nevím, jestli to víte, ale já jsem výborný učitel angličtiny. Nejsiš tak... ty Kuba English? <laughs> já jsem, hele, kamo, mě už pět let všichni říkají Kuba English, ale já nejsem vůbec Kuba English, jo. já jsem jakoby Kubova English. Já jsem si založil profil, který mě přišel, mě přišlo geniální jméno Kubova English. A mě vždycky, když mě někdo potká na ulici, hej Kuba English, ale přitom mě to vlastně nedává smysl, protože já jsem Kubova, jako čí je to angličtina, Kubova English, ale evidentně jsem se úplně seknul v tom názvu a nepřem, přemýšlím, si teď po pěti letech se nepřejmenuju na Kuba English, protože mi nikdo jinak neřekne. Co myslíš? Hmm. Nechal bych to tak, jak to je. Ale říkáš mi Kuba English. Aha, tak promiň Kubova English. No, děkuji. <laughs> a to, takhle to zní ní že jo. Ale o čem jsem mluvil, kámo? Připomeň mi to. Uh, že máš boží kurzy a že máš na ně 50% slevy. o čem byla řeč? Já jsem chtěl říct něco důležitýho. Teď jsem teď... Mě to, já jsem se rozptýlil tím, co jsem no, to... Tak to je jedno, tak... Jo, hello. Jo, takže jsem jenom chtěl říct, že mě baví se, v, obzvlášť teda ve výslovnosti, mě baví se hrabat a budu rád, když tady padne 20 slovíček jen, ta bo, jen tak bokem, který budeme moc. Jo. Ať si dáme broňu, to Bro... jsme taky nedokončili tu historiku. Broňu, broňu na mě máš no. připravený. No. Takže povolit někoho není, jak jsi to říkal ty, Elo? Ano, důraz na druhý slabice tam určitě je. Je to jako uh, uh, uh Ale je to allow, allow. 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 me to introduce myself. Allow to... English. Nejlepší kurz angličtiny ve střední Evropě. Let's jo, get... allow me. Nebo I will not allow you. I don't allow this. Jo? Allowance je kapesné. Takže to je to, že ti něco umožní. Takže allow je umožní někomu něco. A když ti rodiče dají peníze, tak je to tvoje allowance. Bezvadný, hmm. bezvadný. Fashion guilt. Mám tady jednu věc, moje holka mluví výrazně lépe anglicky. To není možný. Ne. Ale já se zase, já se jako nebojím. Já kamkoliv přijedu, tak prostě jedu, žvatlám. A když se napiju, tak se pouštím do hrozných kombinací. Teďka jsem s někým řešil jako Oppenheimera, hmm. ten film. Neviděl jsem. Op, nebo Oppenheimer. A, a bylo to jako docela jako super, protože jsem si s tím angličanem, nebo myslím, že to byl asi nizozemec, tak jsme se jako popisovali. Takže já se nebojím, to je moje velká výhoda. Já rád Ale jak rád dělám podcasty a rád prostě kladu někdy úplně stupidně, divně, mm. komplikované otázky, to na mě vidět, tak, <laughs> tak jsem z toho nesvůj, protože tohle já v angličtině nikdy nedovedu. Nikdy nedovedu. A zároveň mě jako štve, když poslouchám trochu tu pokročilejší angličtinu, ve které jsou právě ty, jakoby, tak tam jsou takový ty ustálený slovní spojení, tam jsou ty fráze. A víš, takový to, já nevím, uh, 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 to je dobrá, know. zrovna to, ano. Nejdřív, když neřekneš, uh, I don't understand, řekneš, I don't get it. No jo? Třeba. I have no idea. Beats me. Jo? No. Beats me. To je naprosto, jo. naprosto uh, přirozená fráze, kterou my neznáme, ale kámo, já ti k tomu můžu něco říct. Já jsem to teď říkal včera, hře, že to je v píči. já to mám taky furt. Tenhle pocit, toho, že bych se chtěl hrozně chytře vyjádřit. A. Já to říkám svým studentům, ale někdy, jak se říká, wisdom is the ability to take your own advice, že moudrost je schopnost poslouchat těm radám, který dáváš ostatním lidem. Hmm. A ostatním lidem vždycky říkám, hele brácho, budeš se muset smířit s tím, že občas budeš znít trošku víc jako retard, ale neboj, lidi si uvědomují, že to není tvůj jako první jazyk a nikdo tě soudit nebude. Ty seš, you are your own biggest critic. Ty seš svůj největší kritik. Nikdo jiný tě nekritizuje víc než ty sám. A důležitý je, jak mi zase k tuhle řekl Petr Ludvík, connection over perfection. Že to propojit se je důležitější, než znít inteligentně, to je tvoje vnitřní potřeba a to je tvoje potřeba tvýho ega. Ale jakmile mm, tam to proběhne, yeah. jako, hele, kámo, kolikrát reálně se stane, že když máš cedničkovou angličtinu, tak nedokážeš vyjádřit myšlenku. Spíš si říkáš, ty vole, tohle bych v češtině, bych to řekl elegantnějc a znělo by to hezčí a já bych byl chytřejší. A byl bych vnímaný jako chytřejší. Pokud budeš sám k sobě upřímný, tak to je spíš to, kam to pramení, než že, bys, než že bys nedokázal sdělit to, co potřebuješ sdělit. A já třeba teďka jsem poslouchal podcast se zakladatelem Spotify, a on je snad nízozemec, nebo on něka... No, švéd, myslím. Švéd, promiň. A on. Používat takový obraty, který já, ano, já mu rozumím, ale sám bych je nikdy nepoužil, protože já prakticky já nemluvím vůbec anglicky. Já mluvím anglicky jenom, když někoho učím. jo. A reálně s rodilákama já angličtinu nepoužívám. Jo? Pro mě je to spíš práce, než bych tím jazykem mluvil. A furt se mi děje to, že narážím na nový fráze, který nejsem schopný sám aktivně od sebe použít. Jo, jako chápu, víš, ale že chtěl bych někdy říct, let's wrap it up. Jo, nebo teď jsem takový... A to jsem, si to, to jsem si zapamatoval, protože rap je pro mě tortiláž, jo. A let's wrap it up jako ve smyslu, jestli to neříkám špatně, jako zabalme to. Prostě, no jasně, protože proto, sloveso rap je i balit. Wrap your Christmas presents. Zabalit. Hmm, jo. Hmm. A tak bych vlastně by se mi líbilo, kdybych tohle dokázal použít. Je mi teda naprosto jasný, že střetem v té realitě, když budu fucking dva někde v Egyptě, jo, nebo někde se uh, budu toto a budu se bavit s někým. Yeah, good price. It's <laughs> the best price I can give you. 40 dirham. <laughs> Nevím, jestli jsou dirhamy v Egyptě. Teda. Já myslím, že jo, jo, jo si to trefil. A, mm -hmm. no a chtěl bych použít nějakou takovou fra občas, jo, a uvědomu si, že takhle oni jako nebyl, že, že, oni neřeknou I will pay, jo, oni řeknou co on me, Mm -hmm. jo? Tak, jako, no. tak je to takový trochu frustrující a hrozně se tím jako bičuju. A hlavně já nedokážu rozklíčovat, kde já mám jako ten, ten, ten problém. Vím, že hodně špatně používám jako předložky. Uh, víš, že ty, ty, jsi to teďka včera někdy především in, on, from, at a tyhle... Předložky at, on, in, to ti dneska vysvětlím, je to tím, že tohle být je jak ostravský koka, in, jsem fucking faraon, úplně to vidím. At, on, in, pyramida, v který bydlím. Slyšel si tenhle rap? Je, je skvělej. Dobrej, víš, je jo? Jo? No, fakt no, Hodně se trénoval. Uh, hele, ten proces, ale zase odbíháme úplně někam Totálně, měná, jo, že jsem se nedostal k tomu broni. Uh, Hele, jinak adresoval bych to, co si chtěl říct. Ty si řekl, já nevím, kde vlastně mám ten problém. Jestli on ten problém nebude v tom, že se snažíš hledat problém, jo? třeba žádný problém jako reálně, objektivně není a tvůj problém je spíš tvoje hlava, která se snaží hledat problém. To je jenom taková jako filozofická myšlenka. A jestli chceš, můžu se plynule přesunout těm repům. A... Ale klidně si to diriguj, jsi tady, myslím, moderátor ty, takže v kludě, pokojně. Tak pojďme k těm repům. <laughs> Teď jsem vydával novej, to byla předložky místa, Tamhle, in znamená v, on znamená na. Jestli tě tady ty věci ty pančelky učili, tak je to totální chujovi. Na mě to nezajímá, ale chce začíná, poslouchej uši, má to je angličtina. Z češtiny nemůžeš na sílu překládat, pravda je trochu jiná, jo. A říkám, in je v prostoru, čeština je tu v rozporu. Jestli řekneš on the sky, tak tě dobiju, dám high když na invalidní podporu chodíš od doktoru k doktoru. Na nebi se řekne in the sky, trust me, I'm the guy, já jsem vesničan, cause I'll be living in the village. Na vesnici není on, a jestli tvrdíš mi, že jo, tak mi byl. Liš. Uvnitř prostoru ohraničený ho dáváš in, snad to pravidlo nebylo na tebe příliš. A takhle si s tím hrajou, To mě teda musí říct strašně baví. Ten první rap jsem nahrál asi před, před, rokem už. To byly členy, taky to naučím tě členy, je to jednoduchý. A to mi tehdy se nám okomentoval i Leoš Mareš a byl z toho úplně na, tak to mě udělalo strašnou radost. A když tě pochválím mistr svého řemesla, ale zjistil jsem, že vlastně ty repy Země lezou úplně jako přirozeným způsobem, že jsem se jako v tom našel. Jo? Že to přestaneš to... učit? No to ne, já jsem jako chtěl vlastně dělat rap na střední. Dokonce mám spoustu šuplíkových klasických repů, které jsem si psal na copyright free beaty na YouTube a pak jsem si uvědomil, že uh, to není potřeba a našel jsem si to o pár let později, jsem se k tomu jako nějak úplně přirozeně dotekl skrz tuhle práci, kterou mám teď. No. Ale chceš teda, zajímalo by tě, jak ten proces funguje, to obsání toho repu, nebo já asi vlastně nevím. Ne, asi dobrý, tak se na to vysadám. No. Asi, asi Ale ne, asi ne. A to ze mě <laughs> samo. A já jsem chtěl vlastně říct, že my jsme se teda bavili ten kurz, jako to čtení, teďka jsme dali možná i nějaký typy, jak třeba koukat na ten Netflix, plus teda ty dvojtitulky, hmm. co jsi tam jako popisoval. No a aplikace jako takový se říkal, že jim za stolik nefandíš, proč? Takže ty repy teda ti tě, tě nezajímají vůbec. No, Už jsem to samusel... mi to... <laughs> Chtěl jsem t... Já jsem se, protože já to považuji za naprostý unikát. Tak to za... řekni, oh, dělejku, prosím. Ne, tak kámo, jenom jsem, <laughs> prostě, ne, já už to teď to... neřeknu, já už jsem teď to, to... dobrý, takže Broňa, skvělý učitel, no, co, co, co k němu, brácho. Oh, člověk se trápí, ty vole, já jsem chtěl těm lidem předat nějakou hodnotu. Je tam, říct... je, je tam hodnota, hochu, je tam hodnota. Je jo, jo. že jsme mohli dát třeba jakože MC, MC Kuba, něco, English. jo pozor, to jsem se chtěl pochlubit, když jsme byli ještě u těch věcí, co lidi říkají dobře a špatně, tak jednou jedinkrát se mi podařilo porazit svoji holku v tématu angličte, angličtinářské neschody. Ona mi často jako opravuje. Jo, a že jste debatili, co je správně a jestli napravdu, jo? A jednou jsem měl pravdu, protože já jí říkám, kotě, ale jak se používá d? The. Da, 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 the. da jak se to je paradoxně jedna z mála věcí, kterou si pamatuji ze školy. Já říkám, ale to, to, ono se říká the a d. Mm -hmm. A, a nějak jsem se říkal, jo, to je tak, když máš samohlásky a souhlásky, Jsou jsi vůbec nebyl mm -hmm. Tak já jim říkám the order, že jo, prostě ne, řeknu the order. Mm -hmm. A teďka prostě jsem se dostali do nějaký příjem a říkal, tak to není vůbec takhle, to se nerozlišuje podle toho, jestli začíná na samohlásku nebo souhlásku a měl jsem pravdu. Jo, tak schválně, jak se řekne, Kurva. příteli drahý. Když teda budu chtít říct ten žlutý autobus, a dám tam ten určitý člen a řeknu žlutý autobus. Uh, je to teda The nebo The? Jako The Orange Boss. Žlutý. <laughs> a ten můžeme nechat oranžový, to nevadí. Takže oran oranžový. Ja, já jsem chtěl žlutý. Uh, no, tak jo, takhle. No, dávalo by smysl. No, asi podle té logiky, kterou jsem tady prezentoval. No, takže no. správně je the, yellow Ale předpokládám, the yellow. že mě vyberej z umylu. Tak, co je správně? No, D. Dí. Já dí. Já no. Začíná nám to slovo na samohlásku. Tvoje logika by byla správná. Jenomže v angličtině se nám děje velmi často, že slovo začíná no, na samohlásku, asi. ale vyslovuje hmm. se souhláskou. Yellow j, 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 j není samohláska. A proto je to vlastně jako takový, chyták oblíbený učitelů angličtiny nebo třeba univerzita. Je sice, u, ale řekneme U. University, že jo. Takže řek, the, university? the university? The, university. Já bych řekl the university. Takhle, ty můžeš říct za určitých okolností i the. Jak říkávala moje češtinářka, ženská, vy si to obhájíte. Vždycky při zkoušení, že to vykecal, jo? Jako, vy si to obhájíte ve finále, protože když si na něco dát fakt důraz a říct, že prostě to je ta nejvíc univerzita, tak řeknu the university to go to, jo, to je tam ona. Ale to už zase mění, nej, mění význam. Každopádně tohle pravidlo toho, že the určitý člen, a to zase nezajímá lidi, kteří nemluví anglicky vyloženě, jo? Prostě před počítatelným podstatným jméno v jednotném čísle, tady ta sklenička, tady ta bota, tady ta ponožka by měl být člen. Buď je tam neurčitý, což je a, uh, nějaká ponožka, nějaká bota, nebo ten druhý, ten the, jo. Co ne je? Není nic? Já, má, já, má, já mám přípravu, Jo, dobrý v pohodě. No, ale to, že to začíná samoláskou, ještě není záruka toho, že to budeš vyslovat jako the, protože z praktického důvodu říkáme the třeba, já nevím, co bychom mohli říct. A uh, hezky je to vidět na tom neurčitém členu, kde se mění a na n. Aby jsem říkal a elephant, což se ti blbě vyslovuje, mm, -elephant. A elephant, tak tam dáš n -ko je z toho elephant. n elephant. No, ale vlastně to pravidlo... To je kvůli tomu. No to je jako údajně kvůli tomu. No. To je super vlastně, no jasně. The elephant. Já nevím. Tak jenom, že to nemusí tak vždycky být, když je to samohláska, protože někdy jsou samohlásky, které, když je vyslovíš jako univerzita, tak začíná na souhlásku university. To je jenom taková zajímavost, můžeš ještě zamachrovat na přítelkyni. Chtěl. Ja... Já to rozšířím, no, ale já si, si to téma nebudu otevírat, ono byla pak napadnutá na no, mě. Doteďka se mi nesouhlasí. Kolik, kolik, má angličtina vlastně větných vzorů? No je málo, věď, relativně. Celky, když se takový vyjádřili všecko. Kamo, já se, já se ti musím přiznat, že když jsme posílal poznámky, já jsem je vlastně hnedka zavřel, když jsme poslal okruhy, říkám, ty vole, o čem se ten kluk bude bavit se mnou, teď já tomu ničemu nerozumím. A jako já vlastně nevím, co myslíš s větný vzor. Dlužno dodat, přátelé, já jsem angličtinu nikdy nestudoval. Co myslíš s větný vzor? No, no, takový ty prostě, ty kombinace. I do, we do, you do, víš prostě, he does, da, da, da. Tak to jsou osoby. No já vím, ale máš tam jako těch... Já... Jako skloňování, myslíš? No ty vole, jak já taky nejsem... Angli... Protože já, já, fakt nevěděl, já, teda... já, upřímně nevěděl, co se ním myslel, jako jo. já no, vím, že to popíše... má jako 65 větných vzorů v podstatě, který se používají v, Pojďme dál. Pojďme dál. Já nevím, co je šest, Tohle a může... by mohlo být velký mrzení pro Kubu, který se tady pokusil. Ne, vlažíš... ne, pro mě. Jo, <laughs> já taky se... se... Kuba. Tak, <laughs> uh... tak, na to se. Takže to nás taky nezajímá. Dobře. Máš, jsou nějaký seriálový špatno překlady? Který, uh, který, tě tak jako například… Protože třeba my se hádáme o tom, že zatímco Hymim mě přijde vlastně slušně přeložený a cením teda i ten Big Bang Theory, když mi odpustíte, že na to koukám v češtině, hmm. uh, tak přijde mi, že třeba Chandler v Přátelích je velmi nevtipná postava a právě moje holka mi říkala, ale to není, že mu jako křivdíme, jo, že on v té angličtině vtipné je. To je pravda. A musím říct, že i spousta těch vtipů v Přátelích má tak jako vzdálený nějaký kulturní odkaz, ale musíme se taky uvědomit. Natáčeno v 90. letech. Spousta těch odkazů jsou na americký 80. i 70. Hmm. Takže my vůbec, když on řekne, vypadáš, jak tady vole nějaká americká Halina Pavlovská ze 70. let, tak my vůbec netušíme, kdo to je. A v té angličtině je to opravdu vtipný. Jo? A do češtiny v momentě, kdy to ten překladatel nezná, tak už samo o sobě je to problém. Ale i když by to znal, tak to třeba kolikrát nejde dobře přeložit, jo? protože ten Chandlerův humor je velmi specifický. Ale já si myslím, že ty moderní překlady, když se bavíme o tom, se je na Netflixu a tak, že se to hrozně zlepšilo. Ale já, když jsem byl malý, tak jsme koukali na nějakém Čekujto nebo na nějakých takových portálech a tam ty titulky psali jako naprostí amatéři. A to bylo hochu, to byly vopičány strašlivý. To prostě bylo vidět, že ten člověk. A mě to, já z toho rostu i dneska. Když třeba budu koukat na Netflix, tak se mi stane dvakrát zadíl, že hm, tak tady to bylo, bylo A spíš mě to jako mrzí, že tam nemají hmm. dostatečný profíky, ale to už je zase nemoc povolání. Každopádně vím, že 90. dubbing byl takovýhle nesmysl A vím, že Bruce Willis v jednom filmu, nebo někdo Bruceovi Willisovi řekl: Hej, musel jsi mít hodně míčů, že jsi sem přišel. A víš co tím myslel? Přelož si to do slova. Jo, že musel mít koule. Jo, jo, jo. Nebo něco takového. A do toho dubbingu se dalo hodně míčů, jo. A to tak prostě jenom, když tomu pustíš lidi, který by tam neměli být. Tak pozor, já jsem měl, taky jsem slyšel jeden podobný překlad, to je možná ještě tak, tak někdy z kraje dvou tisícovek. A úplně mě to jako zarazilo, tam nějaký mladáci si spolu jakoby povídají a ta, jenom, ta holka se ptá toho kluka jako na to, jako t, co hraje, nebo jaký, jaký žán hraje a bylo to přeložený jakože, jakože indický rok. rock. Indie <laughs> rock. To je hrozný, no. To je... India. Ale já vlastně na dubbing nekoukám, na český titulky taky nekoukám, jenom když si udělám manželce radost, takže já s tím nepřijdu skoro do styku. No. Manželka to bojkotuje nebo? No ne, jakože manželka, ne, manželka se chce koukat s manu. No. protože takhle, my koukáme na seriály jenom večer a ona večer je unavená hmm. po celém dni, a to je právě to ono. Zase jsme u toho, vyžaduje to větší, na mnohonásobně větší oběť. Hmm. A vlastně to přestane být zábava, když každou třetí větu něčemu nerozumíš. Ale tak to je otázka, chceš se učit nebo se chceš bavit? Jestli se chceš bavit, půjď si český titulky a naučíš se hovno. A tak to je, my, my, se spolu koukáme na seriály 10 let, my jsme spolu 10 let a skonzumovali jsme kompletní Breaking Bad, kompletní, já nevím, co jsme ještě koukali. No, to je první dáto, jeď? No, Breaking Bad je teda super. Koukali jsme ještě na Prison Break starý, spoustu seriálů jsme zčekovali. A moc se nezlepšila. moje manželku můžeme se pobavit je tady jedna hrozně známá písnička která se jmenuje Candy Shop, I'll take you to the candy shop. I will take you to the candy shop mm -hmm. a můžeme to zkusit jako přeložit co je teda jo, na tom zprostýho vlastně vezmu tě teda do mý cukrárny do mí cukrárny, Na no, tady je napsáno do mý cukrárny do cukrárny, do cukrárny, do té cukrárny no. I'll let you lick the lollipop I'll let you lick the lollipop du, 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 du. nechám tě olízat lízátko <laughs> Uh, go ahead girl, don't you stop, keep doing till you hit the spot. Mm -hmm. Wow. <laughs> Ještě větíčku po větě. Go, go ahead. Uh, tady, tady jako není napsat, tady jako s, s apostrofem to je, tak je to go ahead. go ahead. Go ahead girl, don't you stop, keeping doing till you. Hit the spot. Jo, děj to pořád dál, než hit the spot, je, když se ti něco povede, nebo se trefíš na to správné místo, doslova. Hit the spot by mohlo odpovídat nějaký ejakulace, nebo něco takového, možná. Ale kámo, nemusíme jít ani tak daleko, nemusíme jít do 50 centa, můžeme, být, můžeme mít... <sík> mm -hmm. <sm kay Live> znám to, znám to, co to je. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Mm -hmm. Flowrider. No a jasně, can you blow my whistle? Můžeš mi zafoukat na moji píšťalku? Kámo. <laughs> tak jako... Pozor, víš, co jsi dělal? Ten Bubbles, aha, bla, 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 bla. ty je to, já jsem, by the day, já jsem překládal, když jsi tuhle písničku do češtiny. Kamaráde, já ti za to moc děkuju, protože já jsem na Evropě dvě, zrovna mi končilo před mým vstupem, končil ten single. Aha. A nebylo to tak dlouho, co jsem to vlastně poslouchal, takže díky Kuba English, určitě jsem tě citoval. Kubova. Mm -hmm. Kubu, ku, kubova English, no, jo. díky Kubova English. <laughs> a zmínil jsi mě tam? A, tak jsem, ne, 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 ne nesmínám. <laughs> a ne, ale jak jsem to rozvíjel, že tam bylo prostě to to champagne a, a took some pills a já nevím, co ne, všechno bylo jako součástí. A velice jako, trefně se to popisal, říkám, ty vole, to je narvaný samýma drogama, Ibiza za toto a, a zpívá se tady o tom a všichni jsou z toho jako víš, prostě mm. uh, nadšený. No. A pak jsem tam dělal i tu českou verzi, viděl jsi? Ne. Nevím, že tam jsem to dělal do, něco jako... Že nemám peníze, že do vyplaty už zbývá dlouho a že nemám, že nemám tady na panáka, dej mi pivo a tak. Víš, že jsem tam dělal jako českou mm -hmm. variantu, kdyby to bylo v Česku. Jasné, jasné, jo, jasné, Tam mluví o těch šampáních a o tom, jak mají peníze, že utrácejí utrácej prachy ve velkým. Nevím, z nějakého důvodu to s lidma rezonuje, tenhle ten lavish lifestyle. Lavish, to je co? Olu. To je něco jako drah, draze okázalý, takový jako zhýřelý. Zířelý zjířelý, zjířelý možná ne. Zadej ne. do překladače Lavis H. Prostě takový ten, kde utrácíš hodně peněz za píčoviny. Na navoněný, na, na uh, pozlacený věci. Ne to ten napsalo? No, Ale to je jako asi není překlad, se kterým by si byl spokojený. Nejsem s tím spokojený. Tak, tak co ještě. ty něj frázy, kámo, mě to zajímá. No jo, no, no, a tak se konečně dostávám k tomu, co jsem ti říkal na začátku, že my jsme si tenkrát přes toho Oldu Heilicha a vyměňovali audio zprávy. Ty si to nepamatuješ, protože jsi byl nadsamranej. Trošku, Malinko. A, a, vtipný bylo v tom, <laughs> že, že uh, já jsem tomu Oldíkovi říkal, jo, ty čtyva, já, já, ho znám a, a už dlouho sleduju. A teďka jsme si spolu tam vyměnili pár těch audio zpráv a já jsem vlastně v té druhé zprávě chtěl, jako rozesmát a rozšílit, říkal říkám, říkám, Bráško, ta tvoje práce je fakt skvělá. A musím říct, že prostě broňovou English už hrozně dlouho sleduju, ale říkal jsem si to. Ano, jsem měl namluvený, odeslal jsem to. A, byl byla tam nějaká prodleva mezi tím, mezi to mojí odpovědí na tu, na tu tvojí. A pak jsem říkal, ty vole, ten týpek nepochopí a třeba o tím ještě na seru. Mně, kámo, nemůžeš ničím nasrat. V životě. Vybruje ti telefon. V Nejlepší. Nejlepší. <laughs> tak jo, tak je jo. Dobré je Ne, ne, je milé, je, je milé. Uh ono -oh. to bude končit, Baru? Za jak dlouho? Končíme už. Tyjo, to je pohoda, normálně. Takže jsme v půlce. Jo, jen, bomba. Jdeme pak s Kubou na pivo, takže to bude uh, tak <laughs> schválně. Jestli ne, pak budeš... Co? Nemáš pivo? Tady už bychom teďka si dali. <laughs> Vysky. Jedno, jedno ne, Nebo a, Nechceš to, nechceš počkej, to tam mít ve videu? Počkej, no, vůbec, vůbec kamarád. Vůbec. Takže vážným přátelé, z no, technických důvodů. Uh, zatím tě vyzkoušíme. Já, já na tebe budu křičet z dálky. No. Dobře, tak já to mám to asi říkat, víš, ještě opakovat po to tobě. Sink your teeth into something. Uh, Potopit své zuby do něčeho, říkal. To sink your teeth into something. Jako asi se do něčeho opří jako zakousnout. Jo, ty vole. Ale tu bych třeba kámo v životě nepoužil. V životě. A nevím jak, jako, nevím no. Nelíbí se mi moc. Zdravím Broňu. Posloucháme další frázy. Teďka na, mý. na nás Kuba... Ano. A Kuba na mě právě křičí to feel under the weather. Teda on zapomněl na to slovíčko to, to je častá chyba amatérů. Každopádně mi to řekneme s tím to. To feel under the weather. Doslova cítit se pod počasí. My se v češtině pod počasí necítíme. Pod co se cítíme v češtině, když nám není dobře baru? Pod psa. My se cítíme pod psa. A to je přesně ten význam této fráze. Já jsem totiž chodící slovník. Ale právě se hrozně těším, až řekne něco, co nebudu vědět. Jo, takže tohle je hezká, užitečná fráze. Co? Pro... A, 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 říkal jsi add salt to the injury? Oh, ok, ok, že přidáš do sva urážku do zranění, že ještě pícháš, jako rozpitváváš už tak něco, co je špatného. A je tam nějaký český ekvivalent? Není. Není. A řekl jsem to správně? Děkuju, jsem, jsem rád. Každopádně tyhle fráze jsou moc hezký. No. Je to spíš i někdy zajímavé pozorovat, jak ten systém je jiný a jak někdy my děláme z komára velblouda, oni dělají z krtince uh, horu, že? Nedělej, nedělej horu z krtince. A já, já se tady povídám sám. Nahazuj, další. Look before you leap. Uh, look before you leap, jako vlastně dvakrát měř jednou řeš, nebo jako než něco uděláš, tak se asi zamyslej nad tím. Budem tady tak dlouho, než něco řekneš špatně. To je nějaký rum? Ne. Kámo, to je jak. <laughs> tak a a jenom, je, to, je to Ale je Kube. jenom pro mě, já si sám kamo nedám. Musí si dát sám, já jsem autem. Tak to olízni. Aby to opravdu ne, ne sám nikdy. Mňam. Děkuju. Tak na zdraví, Kubo. Taky, uh, dostal níčku s uchem. Drift off. To drift off. I'm drift off. I'm drift whole, off. Whole podcast, I'm drift off. Drifting off, ne? I'm drift jako off. Jako odbíhám od tématu, ne? To drift off, jako... Z... Ale, ale tohle by se Broňovi nelíbilo. <laughs> Počkej, I'm drifting off? Jo. Není... Ty vole, co to je? to je jako odsmykávat pryč doslova. Tak jako... On tady jako píše, tak dobře, já ti to dám do věty, jak jsi uh -huh. říkal, že to je dobrý. Tomas is a good student, but sometimes he jo, že, mu, he's... Completely drifts off. Jo, že mu jako odbíhá mysl někam, ne? Je myšlenkami úplně jiné. No, ale když jsem říkal, že odbíhá od tématu, no tak to je to samý, ne? To teda není. Skoro to samý, jako v duchu odbíhá od tématu. od tématu a být myšlenkami úplně někde jinde, Jakube. Hey, já třeba bych použil He is absent-minded doslova duchem nepřítomen. Mm -hmm. Ale to je moje fráze, ta je prostě o trošku lepší než ta broňová, ta je trošku pod mou úroveň, proto jsem ji ani nepřeložil správně. In the nick of the time. Tak to je jako hned, než se naděješ, ne? A mm, asi jo, no. Já jsem, nevě, já jsem normálně ty, co Barunka vybrala. Promiň. Let's some, let's someone off the hook. Ta je užitečná. No vidíš, Baru, chválím. Jo, představ si, jo, ty to víš, no, tak vážení diváci, představte si, že vás zastaví policajt, ale protože jste krásná blondýna, tak vám řekne, OK, this time I'll let you off with a warning, jo, jenom prostě varování a můžeš jet. So he let you off the hook, že, ti, tě jako nehrotil za něco, co jsi třeba udělal blbě, come on, let, let him off the hook, cut him some slack, tak je hezká fráze, No, jako nebuď na něj, dej, dej já, to nejde říct česky, já nevím. Prostě Karim sam slag, můžete si to pigulit, pokud vás Jsou sami výmluvy, tohle je šílený fakt. já ale, pozem, To je ale vlastně smutný, jo, že to pak znám anglicky, a nejsem to dobře, z... a mě už se ani vlastně nechce to vysvětlovat. Proč? <laughs> uh, bark up the wrong, wrong tree. tree. The wrong tree. Hmm. Hmm. To číslo bark má dva významy, znáš je? Ne. Jedno je štěkat a jedno je kůra. Jo? To je jenom tak pro zajímavost. Mm -hmm. Každopádně tady to je ten význam štěkat. V češtině neštěkáme, ale pláčeme. A kde pláčeme, Baru? Na špatném, na špatném hrobě. Takže oni štěkají, pe... představ si psa, co loví, vole, koroptev a ta koroptev je úplně na jiném stromě a on tam štěká jak blbec a ta koroptev tam vůbec není. Jo? Mm -hmm. A ta koroptev říká, he, he štěkáš na špatném stromě. No, pláčeš na špatném hrobě. Jo, ale myslí to stejně vlastně, no. Fakt je to stejně, přesně tak. fajn. A teďka nevím, co tady Barča myslela. Horses for curses. Horses for curses? A je tam courses? Co ur? Nebo to se cur... vyslovil. Nebo courses. <laughs> Horses for cour... courses. Courses. Nevím. Uh, courses tam je. No a nevím, a nevím, co to znamená. Koně pro kurzy, no. Ještě jednou? Horses for ne, courses. ještě jednou zopakuješ, že nevíš? Já ne, nemám tím. shine. <laughs> Lidé by měli dělat to, v čem jsou dobrý. Mm -hmm. V čem jsou dobří. Mm -hmm. A tam třeba používáme takový to, uh, jak se to řekne, myslím, že stick to your, stick to your guns, drž se svých zbraní, v čem guns? seš dobrý, oh. to třeba se říká v Americe. Já bych že teda nechci se obhajovat, mm -hmm. tím se často obhajují studenti, Hele, <laughs> ale já si myslím, že tohle by v britský šlo říct, jo. tak já použiju teď něco podobného, že myslím, že spousta těch frází není až tak prevalent v Americe. Jo. Například horses, Two courses, nebo horses for courses? Mm -hmm. co je? A, no, a, ta, ta, poslední fráze, no, kterou to zakončíme. Za uh, <laughs> jsem si uvědomil, jestli to teda opravdu ne- nepřekládal si někdy tu, jak se jmenuje. Jo, na Fakt nevím, fakt nevím, co to je. Zaspí, prosím, zpívej dál, prosím ty bláho, Proto tak si pokračuje zpěvu. Ha, to ha, ha, ha. Go, bananas, i na je, a je, a je, ho, banana, je, Já jsem se to na slyšel, ale nevím, na na co to je. Bar... Go, bananas. Jo, tuhle frázi si říkáš. To je ne, to je jenom go, jestli Gwen Stefany nebo někdo takový. Neposlouchám I až na tolik. Je, a je. Ty vole, to je hrozně starý. Ty vole, ty jsi taky starý. Ty jsi taky starý. Ty jsi starý. Takže no go nic... bananas, go bananas, no? ta je hezká a ta se používá ranec. A dokonce Uh, máme spoustu variací, teda go bananas je šílet, go crazy by šlo říct a říká to i Kanye, Kanye West v tom songu Stronger říká so go, go nuts go ape shit Že, v jedné frázi go ahead go nuts šílet go ape shit šílet go bananas taky šílet jo? takže je víc způsobů jak říct Aha. bláznit go bananas je moc hezký yeah, yeah. He, when he found out that his wife had been cheating on him, he mm -hmm. went bananas. He completely lost it. He went bananas. Zbláznil se, úplně začal šílet. No, to je skafra. Co jsme společně ty banány? No, nevím. A jako opica, třeba, jo, ne, že to, jsou jako opice třeba? Jo, že jsou jako, že... Kamu, jako co s tím mají společného? Jestli reálně to dokážeš rozklíčovat a na něco to významově napojit? Tě Když našichá. ale řekne, že pes čeká na špatný strom, jo, víš, hmm. tak, tak to by dává smysl, že? Jo? ale co mají banány společný se šílencem. Totiž jedno je jedno jako víc metaforický a jedno je víc idiomatický. A kolikrát to idiomatický vyjádření už tak moc pře... Podívej se, dám ti příklad. Jo. Teď jsem přemýšlel, že zapalování, až budou elektrický auta, se tomu pořád bude říkat zapalování. A co tam zapaluješ? Leda hovno. Jo, stejně tak, jako když máme telefon, kdy vytáčíme číslo na mobilu. Co vytáčíš? Nic nevytáčíš. U starých telefonů si vytáčel. Nebo zavěsit. Hang up the phone. Ten starý telefon si takhle zavěsil. A tak dále, a tak dále. A vůbec tohle, co pak postupem hmm. času, to, co původně nebylo idioma, idiomatický přechází do těch přenesených významů já to miluji, já to mám hrozně ráda, nevím, jestli to na mě vidět. Yeah. A často už ani nedokážeš, i když se třeba zeptáš chat GPT, tak ti řekne, hele, je šest teorií, nevíme, jaká je pravdivá, víš? Těžko jako, jako říct, no, takže u banánů nevím. Dobrý, dobrý. Dámy a pánové, my jsme ne, dneska zku... ne. ne, nechci končit, vůbec ne, spoustu alkoholu ještě máme, a, ale že jsme vlastně dneska co bychom ještě tak mohli? Něco k těm kurzům. Ty teď totiž víš, co mě máte. No než... to Má, mám, mám super kurz pro začátečníky, pak mám prostě tady angličtinářský kurz, pak mám kurz takovýhle kurz a já vlastně já vlastně vůbec nevím, jaký kurz bych si třeba já měl koupit. A to je třeba jedna věc, na kterou se vrnu v mé další marketingové kampani, že to za tebe rozhodnu. protože já jsem postupem času vytvářel ty kurzy pro ty témata, které mě přišly zrovna zajímavý, atraktivní a budu se dobře prodávat. A najednou jich je 17. A teď spoustu lidí mi píše, hej, to je na mě ta rozhodovací paralýza, že toho je tolik, já nevím, čím začít. Takže vážím přátelé, nebojte se natočím video, na to, jak se v tom zorientovat. Každopádně jsou kurzy, kterými nemáš co zkazit, ale já fakt jsem sem nepřišel jako prodávat svoje kurzy. Jo. proč jsme si tě, my jsme si tě pozvali, Chcete provizi ne, ne, my jsme tě pozvali, protože, protože děláš angličtinu. Ale já si myslím, že je spousta lidí, kteří bude schopný se naučit anglicky bez mých kurzů. No. Ne, myslíš, že ne? Já mezi nepatřím. Tak já bych třeba začal kurzem, jak se učit efektivně, přátelé. Přestože je starý a mám tam ošklivý vlasy a jsem tam tlustej, tak je u ti úplně k hovnu, když se učíš anglicky a nevíš vlastně, jak se učit a jak ta paměť funguje. My jsme tady pár věcí naťukli, ale já tam mám snad desatero. Moje desatero v tom starém kurzu jako deset věcí, který bys měl dělat, jako například erase the bullshit in your head. Vymaš si sračky z hlavy o tom třeba, hele, to je nejčastější věta. Kamu, já bych se chtěl naučit anglicky, já jsem na to úplně blbej. Nebo, no, malička, já na to nemám talent. To jsou tak, takový sračky. A to, jsou třeba věci, se kterými je potřeba pracovat. A já většinou, když já už teda moc lidí na individuálky neberu, ale většinou to dopadá tak, že se stanu jejich životním koučem částečně a řešíme It all comes down to mindset. Jak se to řekne česky? It all comes down to... Ve finále je to všechno o... o nastavení hlavy. O tom, no tak to nastavení hlavy jsem věděl. Jsem, jsem myslel, jak přeložit to. It all comes down to. Víš? Je to celý o? Děkuju. Je to celý o mindsetu. A uh, takže tenhle ten kurz je užitečný. Že k čemu ti je, když pak skonzumuješ 20 hodin kurzů a nevíš, jak s tím pracovat. No. Mm, takže... Mm. Takže tenhle kurz je fajn, no? seriálová English je fajn. Má výslovnost s rodinným mluvším. To... A čemu je výslovnost, když nevím, když nevím, gramatiku? Co, nemyslíš vážně, chlape? Gramatika. Gramatika je to poslední, čím bys měl dělat starost. Protože když umíš slovíčka a umíš je správně vys jako vyslovit, tak pak už je jenom nějak nalepíš za sebe a v nejhorším to bude trochu špatně, ale každý ti bude rozumět, co chceš říct. Na prostý většině případů. Podle hmm. mě, my jsme příliš jako jasně, že je důležitá gramatika. Když se mnou budeš mít lekci, jak tě budou opravovat gramatice. Ale nech Chtěl bych, aby se tím lidi nechávali úplně schvátit, hmm. že, to, že to špatně poskládají, ten třetí kondicionál. Kdybych býval se včera vysral, tak bych dneska stihnul autobus a tak dále. To, tím se nestresujte. Důležité je umět ty věci, ale hlavně, hlavně ta výslovnost je skvělá v tom, že i když pak tu hm, gramatiku neumíš, tak působíš. Jakože umíš. A to je pro spoustu lidí hrozně důležitý dobře znít a dobře působit. A já to chápu. Například, pokud chceš někde pracovat a chceš, budeš tam používat angličtinu, tak potřebuješ, aby to dobře znělo. A k čemu ti je, když umíš poskládat gramaticky správně větu a neumíš ty slova vyslovat a zníš u toho jako úplný pepa. Takže za mě, ano, všecko je to důležitý. Jsou to, jsou to jako ozubený kolečka, kdy jedno vyndáš a celý hodinky přestanou fungovat. Ale já třeba kladu větší důraz na výslovnost, na výslovnost, než na gramatiku, protože na tu gramatiku jsou lidi už sami od sebe zvyklí klást důležitost ze školy a je to do nich vštěpováno. No. A šedivý vlasy, to já jsem si teď <laughs> a ty... tak to bylo Kuba English omlouvám se, ne vždycky se nám povede udělat dobrý rozhovor s dobrým hostem. <laughs> Děkuji za pozvání, přátelé. <laughs> ne, vážně, va vážně díky a a co teda s tím kurzem pro ty lidi? No tak to tam dopíšeš textově do Hero? Dopíšu to. Dopíšu vy to. koukáte na YouTube, na YouTube, vy ubohí chudáci, tak nemáte nic, ale jako moje rozhodnutí to nebylo, ale je to asi správné rozhodnutí. A nemůžeme to teda udělat tak, že by si třeba lidem s kódem Easycast dal třeba nějakou. Ten efektivně, ten metakurs. Tak Takový ten, co ty děláš, takový že dáme prostě z tu 80% slevu, <laughs> to dáme lidem prostě s kódem Easycast. Je ty mě trošičku masíš. Ale Dv třeba dvěma lidem bychom dali v opravdu jako nějaký ten hodnotný Ale je to je, dobře. Já si myslím, že tohle můžeme vymyslet potom, až se to katne, ne? Tohle nějak pak vymyslíme. Jo, no, jo? uděláme prostě No, to vymyslíme, někam to dopíše. Mrkněte na popisek videa a něco vám dáme, vážení přátelé. Tak jo, tak jo. Já jsem jak ta, uh, jak se jmenovala, Oprah. Ty dostaneš kurz, ty dostaneš kurz, ty dostaneš. You get a course, you get course. Kámo, díky za pozvání. úplně vidím, vidím v tom strip baru, jak takhle házíš po těch holkách ty kurzy. Těc. Díky, jo, jo. díky, že jsi já, mě sem pozval. Já děkuju, přátelé, omlouvám se, snažil jsem se, snažil jsem se, ale většinou převládne to je ta, ta, moje sobeckost, aby mě to bavilo. Tak mě to bavilo, Kubo. Mě to mega bavilo. A je, seš, jsi chábr. Děkuju. Můžeš ještě borec. Já mluvím jenom pravdu. <laughs> to byl Easycast. Dobrou noc. Dobrou. Bukaj Kittok a Olef vám přináší další sérii tohoto podcastu. Zřek pospátku. Jakub Kotek a Velo vám přináší další sérii tohoto podcastu.